Dobrý večer, vážení přátelé. Po studiu Kladno je tady studio Beta a Svobodného rádia a dnešním hostem, jak jistě všichni víte, je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. Tomio, vítej a přeju ti hezký večer. Taky hezký večer tobě i posluchačům. V první řadě se musíme zmínit chcačky nechcačky o tom, co vyvedl pan generál Blaško. Já než začneš povídat, tak já jenom řeknu, vážení přátelé, najdete všechny pořady, hlavně ty poslední pořady s panem generálem Blaškem, v našem archivu jsou tam. A tam uvidíte, jakým způsobem pracoval v Evropském parlamentu pan generál Blaško pro Českou republiku. Já jsem se ho ptal, jenom uvedu například, než dám slovo Tomiovi, jak proč hlasoval tenkrát nějaký hlasování před 3 dny, když se vrátil z Bruselu. A on vůbec nevěděl, o jakém hlasování se jedná. No, že nemá tam sebou asistenta, takže to neví. Takže podívejte se, jestli jste někdy našli něco podobného, co dělá pan doktor David v Evropském parlamentu, jestli někdy vydal prohlášení o tom, jak za Českou republiku bojoval. Já vím o tom, že ne. Takže to je jenom na úvod tohodle toho, řekl bych, tématu o panu generálu Blaškovi. A hlavně musím tady interpretovat myšlenku Soni, Tomio, ano. Že takový ty řečičky všechny okolo jsou jenom řeči, ale všim si jedné věci, jakmile SPD nominovalo na kandidáta na prezidenta pana Jaroslava Baštu, tak za pár dní na to pan generál Blaško vystoupil se z SPD, protože on se jmenoval sám kandidátem a já se domnívám, a teď je moje spekulace, že si myslel, že přece jenom SPD mu tu kampaň zaplatí a bude ho nominovat, tak jako mu zaplatila kampaň do Evropského parlamentu. Takže to si myslím, že byla hlavní příčina. Aspoň tak to vidí Soňa Zikmundová a já ji dávám za pravdu. Tak europoslanec Hynek Blaško oznámil odchod ze SPD. Pravý důvod odchodu pana Blaška ze SPD je úplně jednoduchý. Pan Blaško se urazil, zradil a podrazil voliče SPD, díky kterým se stal europoslancem, a to jen proto, a to je ten důvod, že chtěl být prezidentem. Ale 250 členů celostátního grémia SPD v sobotu demokratickým hlasováním jednomyslně vybralo jako kandidáta na prezidenta za SPD Jaroslava Baštu. Nikdo z členů grémia nenavrhl pana Blaška. Ani jeden jediný. Já jsem vyzval celý plný sál, ano. Což jsou vlastně delegáti našich krajských organizací, protože v SPD je nás 9700. Já jsem ještě vyzval sál, zdali někdo má nějakého jiného kandidáta. Nikdo z členů grémia, je to 250 členů SPD, z těch 9700, jsou to zástupci všech 14 krajů, ano. Tak nikoho jiného nenavrhl. Nenavrhl pana Blaška. No a pan Blaško tuto situaci teď psychicky nezvládl, nedokáže respektovat demokracii, urazil se, lže o SPD, upřednostnil svoje ego a chová se jako malé uražené dítě, kterému rozkopali bábovičky. A není náhoda, že tento krok udělal těsně před volbami, aby co nejvíce poškodil SPD a naopak tím podpořil Fialovu vládní pětikoalici. A místo, aby nadále pracoval pro voliče SPD, kteří ho zvolili a díky kterým má plat 180 tisíc korun čistého plus náhrady, zopakuji, díky voličům SPD má plat 180 tisíc korun měsíčně čistého plus náhrady, tak místo toho ještě pošpinil SPD a podpořil tím vládní pětikoalici. Přitom za to vůbec nemůže Okamura. Prostě demokraticky hlasovali členové SPD a podpořili Jaroslava Baštu. A on se prostě, pan Blaško, se jenom urazil. A já jsem teda z toho přístupu pana Blaška lidsky velmi zklamaný, protože to je prostě demokracie a já to nemůžu, jako já bych taky chtěl být třeba já nevím, kosmonautem, jo, ale prostě situace je taková, že tím kosmonautem nikdy asi nebudu. A jenom bych poznamenal,
že to, že se stal pan Blažko europoslancem, stálo SPD 15 milionů korun čistého. Protože ta kampaň do těch eurovoleb před těmi 3 lety stála SPD, a to je oficiální číslo i na základě úřadu pro dohled nad politickými stranami, 30 milionů korun čistého. Máme 2 europoslance. Takže my jsme do té kampaně investovali každý náš mandát, máme 2 europoslance, měli jsme 2 europoslance, tak nás tak stálo stranu 15 milionů korun čistého. Pan Blažko nám do naší stranické kasy nikdy nic nepřispěl. Nikdy nám nic nepřispěl. To, že aby nám to nějak vrátil, aby třeba podpořil nějaké jiné kandidáty, když my jsme podpořili jeho 15 miliony korunami. A já si myslím, že je to prostě, že se to tak lidsky prostě nemá dělat. Jako já jsem jako toleroval všechno možný, že není prostě viditelným europoslancem ve srovnání s Ivanem Davidem, že mi říkalo spoustu našich voličů mi říkali, a kde je pan Blažko, proč není vidět ve srovnání s Ivanem Davidem? Já jsem byl trpělivý, já jsem v pohodě, já prostě mám všechny rád, takže prostě já to SPD beru jako velkou rodinu. Ale jako i ty zvěsti, které mi říkalo spoustu lidí, že na místo asistentky zaměstnává svoji přítelkyni, to, že paní Janu Kostelníkovou, když se podíváte na internet, to je jeho asistentka oficiální, dokonce se proslýchá, že zaměstnává i její dceru. To mám zjištěné, protože já jsem s ní jednal. S její dcerou. No, takže prostě i k tomuhle tomu jsem mlčel, že vlastně pakli, že to tak je, tak že já jsem nabádal k tomu, aby to nějakým způsobem se vysvětlilo. Odpovědí mě byla prostě jenom zloba a zášť. Jako, takže, protože já si myslím, že naši poslanci by neměli si zaměstnávat rodinné příslušníky, aby měli prostě potom nejenom 180 tisíc čistého jako europoslanec, ale pak mají třeba 300 tisíc čistého doma, 350 tisíc čistého. Takže to platí Evropská unie samozřejmě. Platí to zdaní všichni naši občani. Ano. To znamená, já jsem všechno sem nějakým způsobem toleroval. Jo, protože já jsem si říkal, jsem rád, že máme 2 europoslance, nikdy jsem se veřejně nevymezoval, jako, ale v okamžiku, že se prostě, že pan Blažko se prostě, že ta pravda je to, a ví to všichni v SPD, to ví, jako celý to grémium to ví, protože tam byli, takže se prostě urazí, protože ho prostě členové ho nevyberou jako nominanta na prezidenta místo Jaroslava Baštu, za což já nemůžu. Že jo, protože my jsme demokratická strana, já mám jeden hlas jako každý jiný, takže odpovědí místo, aby dál pracoval prostě jako europoslanec pro SPD, tak je to, že plivne na SPD, pošpiní SPD, schválně nás oslabí před komunálními volbami, tím, že nás pomluví, aby posílil Fialovu vládní pětikoalici. No a samozřejmě bylo by na místě, aby složil mandát europoslance, když teda není spokojený s tím, že ho voliči SPD zvolí na europoslance. No jo, ale mandát europoslance nesloží samozřejmě, takže odejde z SPD, takže jestli je to takový rovný člověk, tak by měl teďka složit mandát europoslance, ale to nikdy neudělá, protože by přišel o 180 tisíc korun čistého plus náhrady, a pakliže je pravda to, že, což je pravda, že zaměstnává jako asistentku z veřejných peněz paní Janu Kostelníkovou, která je prý jeho přítelkyně, a dokonce s ní žije prý. Ano. No tak vidíte, tak samozřejmě ona by ta rodina přišla o nějaký 300 tisíc třeba, a samozřejmě to se mu složit mandát europoslance nechce, takže já tohle to nepovažuji za korektní. To je příjem měsíční, prosím. Měsíční, ano, měsíčně, ano. Ano, měsíčně. A jinak to ano, mám měsíčně, přímo ano. od, že jsem s ním byl hodně ve styku. Víš, to mi, co mě nejvíc vadí? On tam ve svém tom prohlášení taky vyčítá SPD, že ho do evropských voleb dali na nevolitelné 8. místo. A do toho Evropského parlamentu ho dostalo Svobodné rádio, konkrétně já, protože jsem ho prosazoval hodně moc. A já většinou mám čuch na lidi, ale tohle to byla moje největší chyba v životě, když jsem vsadil na člověka, který se ukázal jako, že není rovný. Jo, protože no. Já jsem s ním dělal tedy velikou propagaci jsem mu dělal. A on to nakonec sám potom i přiznal v jednom nějakým televizním tom, že díky mně a Svobodnému rádiu. Bohužel velice brzo se postavil proti SPD, protože jak já jsem se s ním bavil potom ještě, tak on si myslel, že tím, že se dostal do Evropského parlamentu, takže
se automaticky stává jedním z vůdčích osobností SPD a očekával, že ho okamžitě dají minimálně na nějakého dovedení SPD a ono nic. No tak ne, tam přestal chodit vůbec. No jasně, ale takhle, já jsem byl rád za pana generála Blažka, že byl europoslancem. Ale to já taky. To já bych chtěl uvíst, jako já naopak. Všichni, já jsem tu kandidátku podepsal, aby na té kandidátce byl, takže v tom dopise, co napsal, zase lže. Protože já jsem přeci ve SPD, předseda podepisuje kandidátní listiny, takže já jsem byl ten, kdo ho na tu kandidátku dal a kdo tu jeho kandidátku podepsal. Já jsem z toho byl milé překvapený, upřímně, jako že byl vykroužkován. Já jsem z toho měl radost jako předseda strany. Jako já proti němu vůbec nic jsem nikdy osobně neměl. Ale jako takže, ale prostě asi je to takový osud, že jak je nás ve SPD 9700, takže prostě občas se vyloupne nějaký jednotlivec, který prostě upřednostní svoje osobní zájmy. Ale přeci to, že není vybraný jako kandidát na prezidenta a že členové demokraticky si vybrali někoho jiného, Jaroslava Baštu, tak kvůli tomu se mstít celému SPD a mstít se našim voličům, kteří chtějí, aby Fialova koalice teď ve volbách prohrála, a kvůli tomu, že si vezme jako rukojmí všech víc než 500 000 voličů SPD, tady nejde o Okamuru, já to přežiju, ale to, že naši voliči potřebují změnu, protože nemají na složenky, nemají peníze, a vlastně ten do nás týden před volbama, schválně to řekne týden před volbama, aby prostě posílil Fialovu vládní pětikoalici a oslabil SPD a tím pádem prodlužoval tu agonii s tou Fialovou vládou, tože aby byla díl u moci, aby ty lidi dál museli platit tyhle ty drahé složenky. Tohle to zazlívám, že o Okamuru nejde, jako mě jde o ty lidi, jako jo, a mě jako to mrzí, protože já jsem ho měl vždycky rád, jako já jsem s tím nikdy žádný osobní problém neměl s panem Blažkem. Jako naopak, já jsem vždycky všude říkal, a jsem rád, že máme dva europoslance, jsem rád, že máme doktorat. I tady. Ano, rádi. I tady jsem to říkal. Rádi. Takže jako, já nevím, jestli jsem tak naivní asi, jako že ty lidi vždycky vidím v dobrém, ale znova říkám, nejde o Okamuru, já prostě SPD beru jako jednu velkou rodinu, ale jako to, že prostě členská základna, my jsme demokratická strana, jo, jako prostě jako nevybere ho za kandidáta, za prezidenta, on se pak urazí, jako to chápu, že se ještě někdo urazí, jo, že se někdo chová s prominutím, je to, jako se mi to špatně říká ke staršímu člověkovi, ale jak malý dítě se chová, jak uražený malý dítě. Tak ale že jakoby poškodí zároveň tím svým vyjádřením prostě i ty voliče, i ty naše občany, ty naše voliče, kteří prostě potřebují tu změnu, aby měli ty peníze, aby se změnili ty poměry a teď jsou prostě důležitý volby. Jako to je pro mě, jak jsem říkal, je to velmi jsem lidsky zklamaný a jako já myslím, že to prostě není dobře, protože já jsem mu nikdy nic špatného neudělal. Jak víte, ani jsem se nikdy nějak veřejně nevyjadřoval na jeho adresu. Jako on se na moji adresu ovšem negativně vyjadřoval, jako jo, jako i ta jeho přítelkyně paní Kostelníková. A já všechno jako jsem se pokoušel zvládnout, byť jako řada členů SPD si, jak jsem říkal, jako stěžovala, jako jo, že není vidět vůbec, že prostě ta jeho práce není vidět. A já jsem ale byl rád, že prostě máme dva europoslance, no a podívejte se, jako čeho jsem se ve finále dočkal. Jako jo, já jsem o něm neřekl křivýho slova, že ho nikde veřejně. Já jsem, aby se ti přiznal, to mě, tak já jsem to čekal. Když jsem ho poznal blíž, no. A zjistil jsem u jeho způsob uvažování a zjistil jsem, že on opravdu, on byl u mě, když už byl skoro rok, tak byl naposledy u mě v rádiu a já jsem se ho ptal, jakým je vůbec výboru nebo komisi, protože od Ivana Davida máme pravidelně jako veřejnost informace a od něj nic. A on mi tady řekl, no, že je v tom výboru, teďka řekl tu zkratku nějakou, pro ty potraviny. Já říkám, a proč jste to lidem neřekli, to ty lidi nevěděli. Jo, vůbec se to nenapadlo, to lidem říct, jsem v tom výboru. Následující moje otázka byla, jestli pak to bylo v té době, kdy se tady rozvířila otázka dvojích potravin, jo, úrovně potravin, že nám sem dovážejí šmejd a sami si prodávají za stejný nebo nižší lepší potraviny, tak jestli to tam na tom výboru po těch potravinách taky nanesá. A to se dá dohledat, prosím vás, na archivu Svobodného rádia, když si tam dáte Hynek Blažko, tak vám vyjedou ty pořady, co jsem s ním měl tady. A on mi řekl, proč bych to dělal, když to stejně k ničemu nevede. No, je teda takhle, tak když už si o tom mluvil, tak těch věcí je skutečně no, víc. Je jich víc. Kde jsem se trošku podivil,
protože mimochodem, nevím, jestli to posluchači víte, vážení posluchači, tak každý europoslanec má k dispozici ještě takový fond, který může utratit za propagaci. Tak já jsem se hodně divil teda, a pak jsem věděl, pak už jsem pochopil, co zatím je, že Ivan David ten fond, který má jako europoslanec, používá na pořádání seminářů, třeba o zemědělství, o potravinách, jako jakým, protože jsou tématem drahý potraviny. Prostě používá ho proto, aby tam sezval třeba odborníky, aby posiloval SPD, aby posiloval ta témata taky, které jsou palčivý, aby prostě jsme pomáhli lidem. A informoval veřejnost. Pan Hynek Blaško, jestli si vzpomínáte, taky jste to mnohokrát zahlídli, tak to používal na vlastní sebepropagaci plakátu Hynek Blaško, jestli jste si toho všimli. Bylo to mnohokrát i během těchto 3 let. A já jsem se sám divil, proč vlastně propaguje neustále sám sebe místo, aby pomohl třeba SPD. Jo? A tam na těch plakátech nebyla ani zmínka SPD. Jo? Jako, no, ale já vím, že to platný z europarlamentu, tak tam nemá být zmínka SPD, ale ten europoslanec může za ty peníze pořádat právě nějakou třeba informační kampaň, třeba na nějaký dobrý téma, který trápí lidi, aby prostě pomohl lidem a podobně. Ale on ty peníze utrácel pouze na sebe propagaci svých plakátů, kde byl jeho obličej a bylo napsáno Hynek Blaško. Takže jako vyhozený peníze z tohoto pohledu, protože to občanům nějak nepomůže. Takže jako i to už jsem jako trošku jsem se na to ptal, jak to vlastně funguje Ivana Davida, tak mi to bylo vysvětleno. Takže se mi to jako jsem se hodně divil, že místo, aby ty peníze, co má díky mandátu europoslance, investoval pro občany, tak je investuje sám pro sebe na své fotografie, který vlastně nikomu nepomůžou. To mě jako taky překvapilo, ale v každém případě znova říkám, to, co mě na to mrzí, je, že místo, abychom naplno pracovali pro občany, já taky bych byl rád třeba premiérem, aby SPD bylo ve vládě, abychom mohli prosazovat program. No ale volební výsledek máme takový jako takový, tak to s tím mám seknout se vším? Tak to s tím mám seknout, když jsem dostal důvěru skoro 600 000 voličů? To by přeci Okamura nikdy neudělal, protože já jsem bojovník. To znamená, já za sebe říkám, že jako mě to hodně zklamalo, trošku jsem to čekal, se přiznám, protože jsem jak jsem říkal, tyhle ty náznaky už tam byly, že to není o práci vůči lidem, ale že se tam dává podle všeho, podle toho, co slyším, tak se tam dává nějaká malá domů, že jo, o tom už jsem tady před chvílí mluvil. Ale já jsem to všechno toleroval, protože to byl náš europoslanec, nechtěl jsem to nějak rotit, nechtěl jsem to zveřejňovat, ale teď samozřejmě se k tomu už prostě vyjádřit musíme a prostě mě to prostě mrzí, no, že místo, aby jsme bojovali za občany, tak prostě pan Blaško bohužel upřednostnil osobní zájem a to, že vás zradil, bohužel. A to bylo jenom díky tomu, že jste ho nepodpořili na toho. Ano. Kandidáta na to, ale... No, ale hlavně, jako, on by chtěl, abych já byl nějaký diktátor. Jako, vždyť jsme o tom hlasovali 250 lidí grémium a ty delegáty toho grémia, já na ně ani nemám vliv, kdo to bude, tak to bych chtěl zdůraznit. To si sami kraje si vlastně zvolí vedení krajů a svoje vrcholní kandidáty a ty přijdou jako delegáti na to grémium. Ty ani neurčuje Okamura, jenom to bych chtěl zdůraznit. Jako, takže to byla skutečně demokratická, čistá demokratická volba. A jako to, že se nerespektuje demokracie a demokratická volba, byť jako to je panu Blaškovi málo mít 180 tisíc čistého měsíče plus náhrady a ještě podle toho, co jsem slyšel, dávat ještě malou domů svoji přítelkyni, třeba dalších a její dceři, ještě nevím, kolik má, to bude minimálně odhadu kolem 100 tisíc měsíčně dalších, jako co oni si dávají, jo. Ano, jako to znamená prostě 300 tisíc měsíčně čistého mít prostě jako domů. A to, kdyby se média dozvěděli tuhletu informaci, no tak to by byl opravdu humbuk, že jo. Ale já jsem to nikdy neříkal, jsem říkal, no tak jako zkousnu to, jako tyhle ty informace a nebudu ale to nějak zase, popravdě řečeno, když se dostal pan Blaško do europarlamentu, tak z těch fondů Evropské unie nám, Svobodnému rádiu, za to, že jsme ho tam pomohli dostat, tak nám dal 10 000 korun, jako na provoz rádia. Bylo to z Evropské unie, bylo to šílená administrativa, šílená byrokracie,
My jsme tady měli s tím šílenou práci, že jsem říkal v té době, já snad se na těch 10 tisíc, kterými potřebujeme peníze. Teď vám to mohl dát ze svého platu, ne normálně? Bez jakýkoliv administrativy. To bylo z Evropské unie. Dokonce jsme korespondovali s Evropskou unii. Já vím, ale kdyby vám něco chtěl dát jako bez problémů a uděčit, tak to mohl dát ze svého platu. Říkám, dal nám z evropských fondů. No. My jsme museli korespondovat s tím Bruselem dokonce. No, takže ne on, ale bylo to od občanů. Ano, bylo to od občanů. Tak, jdeme dál. Ono to všechno před volbami je vždycky stejné. No. SPD vadí. Oni mají jak pětikolka, tak předtím Babiš, tak všichni ty sluníčkáři mají z SPD totiž strach. A mají strach z toho, kdyby SPD posílilo, stalo se třeba druhou nejsilnější stranou, že by se bez ní nedalo sestavit vláda, tak dělají před volbami vždycky to nejhorší, co můžou být. Já jsem se teď dočetl, viděl jsem, lidi mi to posílají, Tomio, jak mají stánky a plakáty z SPD, a nakonec jsme to zažili i my tady, když jsme tady měli ty banery naproti, jak nám to tady strhávali dvakrát, nebo to se děje běžně. Jiný strany to nevidím. A teď se dokonce objevilo, že v Praze někde předseda pražské organizace, u toho se namít Josef Nedušil a vaši dva členové nějaký, tak se dokonce stali předmětem fyzického útoku nějakých pirátských příznivců, kteří se o tom domlouvali u pirátského stánku, tak jsem to četl na Facebooku. No a potom tam šli rozbít ten, já nevím, jeden jediný případ, Tomio, že by někdo z příznivců SPD útočil na příznivce jiné strany fyzicky, anebo mu ničil nějaký materiál, já o tom nevím. No, já se k tomu vyjádřím, ještě jenom dvě věci, jestli můžu k této záležitosti pana Blažka, tak zaprvé, prostě důležitý je, on ještě v nějakém tom dopise ještě lhal, že pro SPD ubývají členové, protože všichni i média ví, že my jsme snad jediná strana, které razantně přibývají členové. Od nás odejde třeba v jednotkách členů za první půl rok letošního roku od nás odešlo třeba 5 členů, ale přijali jsme i přihlášek je v průměru asi 50 týdně. To znamená, jenom za prvního půl roku se nám přihlásilo třeba stovky nových členů. Jo, takže taková je pravda, proto je nás 9700 taky. Takže jako opravdu to je další moje lidské zklamání, že pan Blažko, který vůbec ty čísla nemá, protože není ve vedení SPD, ani v poslaneckém klubu jako ve sněmovně, tak a nezajímal se o to nikdy, tak naopak my jsme strana, který prudce roste počet členů, doslova prudce, a proto jsme to taky dotáhli za těch 7 let až na 9700 členů. Ale já vím, odkud to má ty čísla. Cože? Já vím, odkud to vzal. Máte v Brně bývalého člena Jana Maška, který byl zhrzený, protože se nedostal někam, kam se chtěl asi dostat, tak odešel. Nevím, důvody neznám, ale všechno. Ale znova a říkám. On tam napsal na Facebook chvíli předtím, než se ten právě přesně tohleto a vycházel z počtu kandidátů do komunálních voleb posledně a teď. On tam nevzal no, několik... No tak těch kandidátů máme mnohem víc, ale... No ale on říkal právě, že to tam klesá a z tohohle toho Sonja s ním diskutovala no, s panem Maškem. Vás, já bych hlavně chtěl říct, jo, pojďme si zdůraznit jednu věc. Jo. SPD je opravdu, my jsme velkou stranou, my jsme na třetím místě v preferencích. Počtem členů patříme mezi největší politické strany v České republice. To znamená v podstatě, když to hodně zlehčím, tak jestli máme teďka, jestli jsme měli 9700 členů, a pan Blažko odejde, takže máme 9699, tak jenom tento týden už nám přišlo třeba 50-60 nových přihlášek a já jsem za to strašně rád a protože moc těm lidem děkuju, dnes jsem byl nakladně na tradiční pouti SPD včera v Liberci a už na těch akcích už se mě několik lidí ptalo, jak si má podat přihlášku, to znamená, ten zájem je prostě obrovský, jsme silná velká strana, která jdeme za úspěchem teďka v komunálních a senátních volbách. Jsme velmi stabilizovaní, proto si všimněte, že SPD nemá ve straně žádný organizovaný zločin, nikoho obžalovaného, nikoho obviněného, proto oni na nás vůbec nic nemají. Proto teďka právě, a já si myslím, že ještě uslyšíme, za rok a půl budou eurovolby, co za tím odchodem bylo ještě dalšího, a s kým byl pan Blažko domluvený, aby byl na nějaké jiné kandidáce. Ano. Protože to načasování týden před volbami, aby co nejvíc poškodil vlasteneckou scénu,
aby pan Blažko co nejvíc poškodil konzervativní scénu, aby co nejvíc poškodil SPD a aby zároveň co nejvíc pomohl Fialově pětikoalici. To není náhoda. To není náhoda. Takže on to mohl udělat klidně den po těch volbách. On to neudělal den po volbách. On to udělal týden před volbami, aby co nejvíc pomohl vládě Petra Fialy. Aby co nejvíc poškodil vlastně voliče SPD, kteří platí ty drahé složenky a potřebují, aby ta vláda padla a aby byla změna. Takže to načasování, to je samozřejmě zcela záměrné, že jo, to je zcela záměrné a cílem je pomoci Fialově vládě a poškodit samozřejmě a poškodit SPD a poškodit opozici jako proti Fialově vládě. Takže to je jedna věc, ale jak jsem říkal, jako já mám rád jedno arabské přísloví, psi štěkají a karavana jde dál, SPD je ta karavana, takže samozřejmě to, že nějaký člen odejde, to je normální průběh, to je běžný průběh, protože je nás tolik, že prostě, že jo, nás je takové množství, že já vlastně většinu členů ani osobně neznám, moc jich vážím, jsem rád, že jsou u nás, ale samozřejmě nemůžu ani lidsky znát 9700 lidí. Takže mi se stávají úplně krásné situace pravidelně, že třeba vystoupím u benzínové pumpy na Moravě. A paní z obsluhy mi říká, pane Tomio, já jsem vaše. Já jsem říkal, prosím vás. Ona vytáhne kartičku a číslo 3700 je tam na té kartičce členský číslo, nebo 5600, jo. Takže to jsou úplně suprový okamžiky, který prostě jsem z toho vždycky úplně nadšený. A jak prostě nás hodně, moc děkuju všem voličům, že nás takhle podporují. A znova říkám, jeden odejde a 100 dalších přijde, co týče teda členské základny, takhle je to v SPD. No a prostě ten, kdo má neukojený ambice, tak já to neovlivním. Já to neovlivním, jestli někdo chce být prezidentem a nezíská si podporu členské základny, tak co s tím má Okamura udělat? Já nejsem diktátor, my jsme demokratická strana a spíš se musí pan Blažko ptát sám sebe, proč neměl tu podporu v té členské základně? Proč ji neměl? Proč ji nezískal svojí prací za 3 roky? Asi protože s SPD už 3 roky skoro nespolupracoval. Je to tak a proč tu podporu má Ivan David, který má podporu prostě drtivý většiny členský základny jako europoslanec, protože píše, má ten web Nová republika, pořád píše, komunikuje, chodí na petiční stánky, spolupracuje i na kampani, pomáhá ostatním členům, pomáhá SPD, my pomáháme jemu, prostě tam probíhá v podstatě každodenní komunikace. Ten člověk sám se musí zeptat sám sebe, jako dospělý člověk, ne jako malý dítě, proč tu podporu té členské základní tak nedostala. Znova říkám, ta členská základní je obrovská, to je 9700 lidí. Já při té příležitosti vám, vážení posluchači, musím říct ještě jednu informaci a právě spojenou s Ivanem Davidem. Zítra v pátek ve sněmovně je schůze, sněmovní schůze, a právě Ivan David, že to jsou ty energie, že jo? Ano, ale Ivan David s Lenkou Procházkovou pořádá to skupina Nezákladnám, to abych byl objektivní, tak dělá před sněmovnou, dělá akci barikádu proti drahotě, je tam dopoledne jedna část a ta je asi od 10 hodin a druhá část je od 16 hodin, takže přijďte ta a bude tam mimo jiné modero, to bude Lenka Procházková a mimo jiné ta bude i Ivan David. No, tak já bych tomu chtěl ještě dodat, ano, je to před sněmovnou od 16 hodin. Ano, to první část je dopoledne, no, druhá část od 16. Já jsem tam pozván taky na tu demonstraci, takže já bych byl rád, já bych tam rád vystoupil. Bohužel dochází k situaci, že nevím, jestli se mi tam podaří vystoupit, protože zrovna od 16 hodin a zrovna od 17 hodin, teď se podívám, musím podívat do diáře, zrovna od 17 hodin totiž, pardon, já se omlouvám, tady si zalistuju, ano, od 17 hodin je mimořádná schůze svolaná na sociální záležitosti, kterou svolalo právě SPD s hnutím ANO. Tak my jsme tam jenom 2 opoziční strany. A zrovna, když to půjde právě ideálně, tak před tou 16. hodinou těch 16 se bude hlasovat o tom zastropování cen. Takže já jsem to Ivanu Davidovi předevčírem říkal, že bych tam hrozně rád vystoupil před tou sněmovnou právě na tom mítingu, ale zrovna je to načasovaný tak,
že když bude hlasování o tom zastropování energií, tak tam musím být. No jasně. Pak od 17 začíná mimořádná schůze SPD, SPD a NAK sociální, k tomu, že vláda neřeší prostě sociální pomoc lidem, kde ale já taky vystupuju, že já mám přednostní právo, jenom já a Radim Fiala. A 17.30 začíná další mimořádná schůze svolaná námi opozicí, právě ohledně sociálních návrhů, kde já opět vystupuju jako řečník s přednostním právem, takže... Já, a už jsem v pořadí, že jo, já jdu hnedka z kraje, že jo, jo, buď půjde někdo z ANA, nebo já a pak z ANA, to se ještě domluvíme, to, ale to pořadí už je teďka daný, jo, to, jsou tam ty přihlášky, to znamená, já tam plánuju sice vystoupit, se tam nedostaneš. Ale bohužel mi to koliduje, jak jsem říkal, aspoň na minutu bych přišel, jenže ono to pořadí není jasný, kdo v kolik vystoupí, kdy se přesně začne hlasovat. Takže to mě trošku bude mrzet, když se mi nepodaří, já jsem říkal, já přijdu klidně aspoň na minutu pozdravit rychle. Jako na ten meeting, který je na tom Malostranském náměstí od těch 16 hodin, ale nevím, jestli právě se budu moct trhnout, jestli zrovna nebude hlasování, nebo zrovna už nezačne ta mimořádná schůze, takže to jsem k tomu chtěl jenom dodat. Takže bych se tam rád dostavil, jinak kdo sleduje moje sociální sítě, tak víte, že já jsem neustále mezi občany, neustále jsem na kontaktní kampani mezi občany, dneska Kladno, včera Liberec, v pondělí jsem od 15 hodin v Plzni, v úterý jsem v Ústí nad Labem na mítinku s občany, středa jsem v Karlových Varech, takže neustále jsem mezi občany, chodím neustále mezi lidi, prostě na ty velké akce, kde často bývají desítky tisíc lidí. Vy jste teďka minulý týden v Žadci na Dočestné jsem byl, teď jsem byl v Mostě, kde taky bylo minimálně 10-15 tisíc lidí, takže na tom pracujeme, aby jsme co nejvíc uspěli prostě v těch komunálních senátních volbách, protože to bude referendum o Fialově vládě. Takže máme mimochodem podáno rekordních 337 kandidátních listin, takže kandidujeme v 337 městech a obcích. Kandiduje za nás tisíce lidí, takže je to mnohem více než před čtyřmi lety. Vůbec nechápu, kdo tady říká nějaký opak, kdy ty čísla jsou jasný. Takže my jsme měli před těma čtyřma rokama jsme měli cirka 200 kandidátních listin, dneska jich máme 337, takže ty čísla jsou přeci úplně jasná, takže SPD velmi posiluje a prosím občany o podporu. A tady jestli můžu říct k tomu, aby to nezapadlo, protože to tady dneska je potřeba říct. Řada občanů se mě ptá, že vidí v těch komunálních volbách nějaký subjekty, o kterých nikdy třeba neslyšelo dobře. Ano, pozor na to, vážené dámy a pánové. Protože ty strany vládní pětikoalice, SPD to nedělá. SPD to nedělá. SPD je vždycky ta kandidátka, je tam v názvu SPD. Ale ty strany vládní pětikoalice, protože mají strach z neúspěchu, pozor, tak se poskovávali po různé účelově pojmenovaná sdružení. Místním. Ano, takže se to třeba jmenuje. Omlouvám se občanům těch měst, ale dám příklad. Pro lepší Kladno, pro lepší Most, já nevím, pro Prahu, já nevím, za Brno, já nevím, udělají tam sdružení pro Olomouc třeba, jo, prostě všechny možný tyhle ty názvy si vytvořili. A ve skutečnosti, když se podíváte, kdo je na těch kandidátkách, tak jsou to přesně ODS, je tam často TOP 09 od paní Pekarový členové, STAN od Víta Rakušena, no to je ta strana, kde je ten organizovaný zločin a ta korupce a ta mafie, KDU ČSL jsou tam poskovávaný pod tím, Piráti jsou pod tím poskovávaný, takže pozor na to, vážení občané, vážené dámy a pánové, oni jsou poskovávaný pod těma různýma názvama, já nevím, vize pro město nějaký, já nevím, vize pro, nevím, dávám příklad jenom jako pro nějaký město a já nevím, budoucnost pro, nevím, pro Mladou Boleslav, já nevím, všechny možný takovýhle názvy si vytváří všude možně. A pozor na to, protože pod tím jsou poskovávaný právě ti politici té vládní pětikoalice. Takže je potřeba skutečně se na to podívat. Já k tomu budu v neděli, v sobotu, jak se k tomu dostanu, k tomu chci natočit speciální video i na své sociální sítě, kde přesně řeknu tohle, co tady říkám. Takže nenechte se prosím napálit, protože oni potom, ono se to tam v podstatě nedá poznat, kdo je za koho, ale právě proto je to nebezpečný, je to v podstatě... To vlastně nelze ani zjistit, jak jsou poskovávaný pod tím jiným názvem. Ale to, co je určitě lze zjistit, je, že SPD kandiduje, vždycky, kde kandiduje SPD, tak je v názvu SPD, protože my se neskováváme, my se nemusíme skovávat. Takže pozor na tohleto, jo, protože občané omylem potom zvolí vlastně si tam politiky, kteří jsou členy těly ty vládní pětikoalice, oni se pak budou chlubit, je, my jsme zase uspěli, my máme tolik zastupitelů a přitom vlastně nekandidovali pod svým jménem. Ale jo, ono se to dá zjistit na internetu. No jasně, ale jak má občan dávat si do Google každý jméno, každý kandidátky a progooglovat to je prostě...
Nedá se nic dělat, je to nutné. To je, ano, to je v podstatě úplně sisyfovská práce. Je to sisyfovská práce a nezapomeň ještě na jednu věc, Tomio. Nepodceňujeme lidi na obcích a městech. Ve velkých městech to nemožné, tam se neznají. Ano. Na menších městech a obcích ti lidi vědějí, že ty lidi jsou ze STANu a z ODSky, že jo? Ale na těch velkých městech tam je to problém, no. Ano. Ale teď jdeme na ten velmi důležitý, abychom se k tomu dostali, a to jsou ty ceny energií. Já když jsem si přečetl způsob zastropování pana Fialy, tak jsem si řekl, a teďka bych to neradši řekl prostě, on si s nás snad dělá srandu. No tak to Evropská... jsi prostě ještě neřekl, protože já myslím, že je to ještě horší. No říkám, teď to neřeknu, ale se mi to chtělo říct. Protože Evropská komise, která je známá, že chce zničit Evropu, udělat z ní unitární stát pod nikým nevoleným diktátem, tak o polovinu míň dala zastropovaný ceny než tato naše vláda a ještě se tím vytahuje. Tomio, já jsem tady měl experta přes energetiku pana Vladimíra Štěpána, já jsem mu tam říkal příklad, jak já to vidím. Oni nejdřív, jako to dělají obchodní řetězce, oni nejdřív zboží, který stojí 10 korun, tak ho zdraží na 20 a nikdo ho nakupuje. Oni potom udělají veliký humbuk, slevový akce, životní šance, snížej to na o 5 korun, na 15 korun a lidi to kupují jak pitomí a přitom si neuvědomí, že to je o 5 korun dražší, než to bylo původně. Tohle udělala Fialova vláda s cenou ty energie. Tak právě proto si prosím řekněme jednu věc. Za A, udělali to schválně teďka před volbama, aby vlastně obalamutili lidi. Ano. Protože oni řekli, že budou zastropovávat cenu. Ale než se lidi dopočítají, kolik vlastně bude ta finální cena, tak se toho vlastně nikdo neumí dopočítat. Ale já se to dopočítat umím, proto vám to tady řeknu a v SPD my máme analytiky profesionální, takže samozřejmě víme, co a jak. Takže mi to dovolte říct. Takže, a protože to má být až od listopadu, tak lidé tu složenku dostanou až po volbách a pak budou nemile překvapeni až po té, co vládní koalice zase ji někdo bude volit. Ty strany, ty vládní pěti koalice teďka v těch komunálních senátních volbách. Takže pojďme si to říct jednou, že jasně. Ten návrh, to, jak chce zastropovat ceny Fialova vládní pětikoalice, to znamená, že Češi budou platit i po zastropování čtyřikrát více než Slováci. Ano. Slyšíte dobře? Čtyřikrát více než sousední Slováci. Takže ten jejich návrh zastropovat silovou elektřinu na 6 korun za kilowatthodinu a plyn na 3 koruny za kilowatthodinu, to je neskutečně vysoký, je to hrozně vysoký a je to pro lidi nadále likvidační, ano. I pro firmy. Řekněme si, teď se to snažím říct opravdu zcela srozumitelně, je to zcela likvidační a totálně likvidační je to pro lidi, co například topí plynem. Jo? Takže my samozřejmě ta reálná cena, hnutí SPD připravilo už pozměňovací návrhy, protože to bude zítra na schůzi poslanecké sněmovny. My už jsme připravili pozměňovací návrhy a my budeme navrhovat, aby ta cena té energie, té elektrické energie, byla maximálně 3 koruny. 3 koruny, ano. Maximálně, ale máme tam pozměňovací návrh i na 2 koruny, protože máme spočítáno, že i to ještě zaručuje výrobcům zisk. Pochopitelně, protože ona se prodávala ještě dávno za 2 koruny za kilowatthodinu silové elektřiny. Ale ty výrobci nemají větší náklady, my to máme z jádra nebo z uhlí, že jo? Jo? Takže i ty 2 koruny zajišťují zisk. Takže my budeme bojovat o to, my tam máme pozměňovák i na ty 2 koruny, máme tam i na ty 3 koruny, dáváme vládě možnost, aby třeba zpytovala svědomí, tak máme i třeba tam na 4 koruny ještě, aby se o tom hlasovali, když nám odmítnou tyhle ty nízké ceny, že je pořád lepší než ty vládní 6 korun. Takže to je neskutečný podraz. A navíc oni ještě zamlčeli, že v tom není zahrnutý poplatky zajistič, za odběrné místo, za distribuci energie. Ano, takže ano. Ve finále ta kilowatthodina bude stát kolem 9 korun. Jo? To znamená, je to opravdu strašně moc. Je to strašně moc. Je to v podstatě 3x a 4x více, než lidé platili dosud. Jako v minulosti, než platili nedávné minulosti. A je to prostě strašný podraz od té Fialové vlády. Co se týče, takže my budeme bojovat za to, samozřejmě nás je jenom 20 poslanců z 200, takže oni nás ve finále přehlasujou. Ale nenechte se prosím ošálit, nenechte se obalemutit, že říkali zastropovat.
Znovu opakuju, oni to zastropování dali tak vysoko, že to v podstatě je nadále likvidační, přestože ho mohli dát mnohem níže. Ale Fiala je prostě zaprodaný Německu, protože Berlínu a Bruselu, kde má slíbenýho podle mých informací eurokomisaře, ano. O paní Jourové z Hnutí Ano, která taky zapomněla, že už je Češka, a to je za Hnutí Ano, že jo, tam dostává 500 000 měsíčně a úplně zapomněla, že je Češka. Ona jde proti České republice, proti Maďarsku, proti Polsku, no, hrůza, ale to teď je jiný téma. A co týče plynu, tak vláda navrhla strop 3 koruny za kilowatt hodinu. No ale to je více než čtyřnásobné zvýšení oproti loňsku. My jsme připravili už pozměňovací návrh, o kterém se zítra bude hlasovat. A my chceme zastropovat za korunu maximálně na korunu 50. Jo? A samozřejmě, že ta koruna je reálná. Ale ta koruna je reálná v případě přímého kontraktu. Ano, ano. Jo? Stejně jako ho má Německo, ten přímý kontrakt, má ho Rakousko, má ho Maďarsko a má ho Slovensko. Proč? A má ho i Bulharsko teď. Ano, proč my bereme ten levný ruský plyn přes německé prostředníky až 3x dráž, když ty všechny země kolem nás mají přímý kontrakt. To je taková zlodějna vůči českým občanům, že to je prostě neuvěřitelný. Protože prostě vláda Petra Fialy, znova jsem říkal, to je doslova vlastizrána, protože oni jsou zaprodaný v Bruselu, Berlíně, mají tam prostě slíbený posty, mají slíbený prostě svoji politickou budoucnost. No a samozřejmě oni nechtějí naštvat Německo, protože samozřejmě na tomto systému vydělává v prvé řadě Německo na nás. Že jo? Ano, jo? Ano, to je prostě ano. Problém. Jak na elektřině, tak na plynu. Takže samozřejmě my tyhle ty pozměňovací návrhy navrhneme. Samozřejmě oni nás přehlasujou, ale chtěl jsem říct, že prostě nenechme se opravdu ošálit. Jo? Nenechme se ošálit, protože je to takhle, jak vám říkám, tak to přesně. A já myslím, že už to bylo nějaký, že už občas to někde probleskne. Oni to řekli v pondělí večer, že s tím zastropováním. A je potřeba opravdu jít k těm volbám, které budou teďka příští den v pátek, v sobotu, a bude to referendum o vládě Petra Fialy. Tady bych chtěl znova upozornit, milé dámy a pánové, že jsou to na dlouhou dobu, jsou to poslední stranické volby. Poslední stranické volby. Protože další stranické volby jsou až za rok a půl a budou to volby do Evropského parlamentu na jaře po příštího roku. To znamená, je to poslední šance na mimořádně dlouhou dobu, aby občané, abyste sdělili názor na Fialovu vládu, jestli s ní souhlasíte nebo ne. A ty komunální a senátní volby budou referendem o Fialově vládě. Z tohoto pohledu nemá vůbec smysl volit neparlamentní strany. Nemá smysl volit ČSSD, nemá smysl volit KSČM, Přísahu a další, protože oni nejsou ve sněmovně. Ve sněmovně jsou pouze dvě opoziční strany, SPD a Hnutí Ano. To znamená, jediný my, kteří jsme ve sněmovně, jediný tyhle ty dvě opoziční strany, a já a Hnutí Ano je můj konkurent, jo, ale říkám to férově, že jsme tam jenom dvě strany, ostatně všichni to ví, že jsme tam dvě jenom opoziční strany. Jediný, protože sněmovní volby mají být až za 3 až 4 roku. To znamená, my potřebujeme posílit. Jo, a my jsme jediné dvě strany, tak rozhodli voliči, které můžou vyvíjet tlak na Fialovu vládu. Proto prosím, neopakujme už tu chybu z loňského října, že se rozstříštily síly. Prosím, koncentrujme hlasy k SPD, protože prostě prokazatelně tam ještě na další 3 roky nás strana není. A z těch vlasteneckých konzervativních stran. A my potřebujeme dát jasný signál Fialově vládě, díky výsledku těchto voleb, doufám, že to tak bude, že mají jít pryč prostě, že mají jít pryč, protože příští rok jsou jenom jedny volby v lednu, ale ty nejsou stranické, to jsou prezidentské volby, že jo? Ale jiné stranické volby nejsou, ty jsou až po příští rok. Já to ještě říkám, dodávám k tomu, to, co říkal si ty, jednu věc. Podívejte se, jak se dostali do problému Věci veřejné. Když jim začala, kvůli těm svým šmejům, začala ta jejich členská základna, která byla malá, když je začala tepat ze spoda, tak se to tam rozhádalo natolik, že paní Karolina Pík s dalšími, já nevím, kolika poslanci, asi 6 nebo 7, se odtrhla od Věcí veřejných a ty nakonec spadly do smetiště dějin. A to je přesně ta situace, kdy ti, kteří jsou teď zvyklí po celý léta, ty starostové odstan, že mají státní peníze, a kdyby o ně přišli, tak budou oni nejvíc tlačit na to vedení, že dělá špatnou politiku proti lidem a díky jim tomu vedení, že oni nemají teďka ty svý kšefty. Takže to je ten další důvod, který je
proto, aby se nevolili ty neparlamentní strany. Já třeba, když vidím pana Šlechtu, jak dělá kampaň, tak si říkám... Šlechta nebo Šlachta? Šlachta. Jo, ty řekl Šlechta. Pardon, Šlachta. Jo. No, Šlachta. Jasně. Tak si říkám, ježíš, ten chlap se snad splet a dělá kampaň jako před sněmovníma volbama. Protože tohle to nemá přece smysl. Ty strany, on se může dostat nějaký zastupitel občasnej tam, ale ten tlak budou muset realizovat přesně ty strany, které jsou v tom parlamentu. Tak, a já jsem to dneska, jsme o tom mluvili, ne dneska, ale jako obecně platí, že no, v podstatě jsme si to tady řekli, já už vlastně nemám k tomuhletomu tématu vlastně co dodat, je to jasné, prostě ten, kdo může vytvořit tlak na tu vládu, jsou pouze logicky ty strany, co jsou teďka ve sněmovně, ty opoziční, a kdo v té sněmovně není, tak v podstatě tam nemůže vytvořit tlak, že jo, to je prostě jasné. Takže... Můžou vytvořit tlak lidi tím, že budou demonstrovat v milionových demonstracích. Ten tlak tam je důležitý. No, a samozřejmě se mě řada lidí ptá, no, to sice ano, já s tím souhlasím, že určitě demonstranti mají moji plnou podporu a taky jsem je veřejně podpořil a zastal jsem se jich i proti premiérovi Fialovi. Na druhou stranu si řekněme úplně na rovinu. Já znám ty politiky té vládní pětikoalice, jsem tam s nima několik let, jim je úplně jedno, jestli lidi demonstrují nebo ne. Oni na to kašlou, na ty lidi, jako je zajímají jenom volby. To znamená, s tím vám chtěl říct, že je to prostě hrozně, oni opovrhují lidem, když se podívejte na paní Pekarovou. No, že jako jo, kdy ona řekne, že vláda tady není pro lidi, arrogantní prostě, místo, aby pomohl lidem, řekne, abyste si vzali dva svetry, no hrůza úplná. To znamená, já jsem chtěl říct, že demonstrace v pořádku, ale tím klíčem jsou ty volby. No, z toho mají strach, no, z toho má ano, ta pětikoalice strach. A z důvodu, který jsme tady říkali. Přesně, a musím ti dát za pravdu. Protože to, co zatřese tou vládou, není demonstrace ve skutečnosti. To je ten vnitrostranický. Ano, ano. Protože oni jsou, teďka mají stovky, mají svých starostů, místo starostů, lidi nastrkaný v městských firmách za lukrativní peníze. Oni to mají jako zaměstnání. A teď, když propadnou v těch komunálních volbách, tak o to přijdou. Tak přijdou o zaměstnání. Tak. A právě tihle ti lidi, co tam mají placený funkce v těch stranách, tak to jsou většinou lidé z vedení těch stran. I z toho širšího vedení těch stran. Různí ty starostové a náměstci, hejtmanů a primátorů a tohle. A členové dozorčích městských firm a tak dále. Přesně. A v okamžiku, že oni přijdou o ty místa, protože uspěje SPD, jako potažmo třeba i ta druhá opoziční strana, ale nejlépe obě dvě, že jo, a SPD hlavně, tak samozřejmě oni o ty místa budou přicházet. A tím pádem tady je to, čeho oni se bojí. Ano, ten tlak tady tam bude. Je, čeho oni se bojí. No to je to nejhorší, co by ty předsedy těch vládních stran mohlo počkat. Ano, přesně tak. Ty členové, který oni se nemůžou zbavit, těch členů samozřejmě, tak ty na ně začnou útočit. A budou říkat, vy to děláte špatně, my jsme přišli o práci. Jako, a teď se to zatřese ty strany. Ano. Takže ten tlak od spoda právě v těch stranách, to je to, čeho se bojí. Tak ten Petr Fiala, ten Rakušan, no tak, Stan teda ne, jo, jakže Stan je od začátku řízený vlastně mafiózně, to všichni víte, že jo, to vyplývá i z policejních přeci spisů, které byly už zařejněny, že hnutí Stan zakládal vlastně Petr Gazdík, Stanislav Polčák, ten europoslanec, co chtěl ty provize, a spolu s Michalem Redlem, který je vlastně spolupracovníkem mafiána a zločince Radovana Krejčíře. Takže tam ne, tam to řídí jiný, ale v těch jiných stranách, a jsou to Lidovci, ať jsou to Piráti, Piráti, ODS a pak je tam KDU. KDU, ČSL, TOP 09 taky, tak tam to samozřejmě to zatřáslo s tím vedením a pak, když ten jejich neúspěch by byl značný v těch komunálních a senátních volbách, tak samozřejmě to si myslím, že se otřese i to vedení a budou muset přehodnotit vůbec tu vládu, jo. Takže proto je to hrozně důležitý, takže ty komunální a senátní volby zásadně mohou občané teďka ovlivnit, jestli ta vláda Petra Fialy bude pokračovat nebo ne, ale důležité je netříštit síly k jakýmkoliv neparlamentním stranám. To je strašně důležité, aby se netříštili ty síly k neparlamentním. Ono se tady jedná tomu ještě o jinou věc totiž. Protože jediná parlamentní strana, která už od samého začátku usiluje o vystoupení z Evropské unie, od samého svého vzniku je SPD. Je to tak. Teď nám hrozí Evropská komise, vůbec Evropská unie, a u nás máme ty jejich nohsledy, to jsou celá vládní pětikolka, nám totiž hrozí strašně důležitá věc.
Oni si totiž zjistili, když pan Stanjura, elektrikář ve funkci ministra financí, když sebral těm pojišťovnám 14 miliard, tak říkal, oni mají 60 miliard na našetřeno, oni z toho můžou platit, jo? Ale on zároveň dobře věděl, že Češi patří k nejvíc spořivým národům v Evropě a že mají naspořeno 2 biliony korun, no tak jim to se musíme sebrat. A to se sebírá legálně. Velkou inflací uměle udělanou, zdražováním mandatorních výdajů, to znamená ty, které musíte platit. A vážení, to není všechno. Už to tady zaznělo, já to opakuju znovu, ale musím. Už to tady zaznělo před parlamentními volbami od Pirátů, proto prohráli, že se musí přehodnotit daně z nemovitostí. Dneska to je vypočítané podle pozemků, pater a tak dále, a tak dále. A jsou ty daně vyšší než bývaly, ale jsou únosné. Jenomže oni chtějí udělat 1 až 2% z tržní ceny baráku. Tak si vemte, máte, a proto byly umělé zvyšované ceny nemovitostí. Tak si vemte, že dneska i malý baráček má hodnotu, teď si to vymyslím, 5 milionů korun a bydlí tam 2 důchodci, kteří si to postavili v 60. letech. No to někde dál od Prahy teda, protože i mimo Prahu, u Prahy, to teda, když vidím ty ceny, tak to snad ani 5 milionů tam není. Já jsem to vzal jenom jako názorný příklad. No, to si myslím, že právě je to ještě horší, než ty říkáš. Ještě horší. Ale teď si vemte, i kdyby tam bylo to daleko od Prahy, bylo to 5 milionů za tržní cena, tak by museli ty důchodci zaplatit za rok daň z nemovitosti 50 tisíc. No jasně, to je úplně neúnosný. Jo, důchodci, který mají třeba 12-15 tisíc důchodu, kdo na to ušetří? To je ten důvod. Co, nebudou to platit. A co se stane tomu, jo? No, seberou jim ten barák a řeknou, my vás tady necháme dožít, budete si platit jenom ty náklady. Ale tu nemovitost, která se tady u nás tradičně po tisíciletí dědějí z generace na generace, taky najednou dostanou korporace. Děti to nedostanou. A kdo tam bude bydlet? Noví osídlenci Evropy, který k nám chodí ve zvýšený míře a nic se o tom nemluví. No, já musím říct, že to, tyhle ty plány na to zvýšení té daně z nemovitosti, to samozřejmě už, to jsem slyšel taky. Samozřejmě. Piráti s tím vyšli. Ano, ano, a to můžu potvrdit. A je to, dobře, nakousil si jiný téma, ale který je teda hodně důležitý. A ale ty volby o tom budou. Ano, ano, a už jsem ho dlouho nediskutoval, takže ti dávám úplně za pravdu. Ano, ano, pozor, tohle to je velký nebezpečí. Protože tyhle ty volby, ano, jsou i o tomhle. Ano, přesně protože tak. Protože jestli ta vláda tady dostane takovýhle biankošek zase. Tak to budou realizovat ty obce, ale ty se tomu můžou bránit. Ale oni už to realizují v Praze. No jistě, že jo. Podívejte v Praze, v Praze se v některých městských čtvrtích tak zvýšila daň z nemovitosti, že mě píšou i normálně, tuhle mi psala paní, která má ve Strašnicích u Strašnického nádraží domek po generace, v důchodu paní, zemřelý manžel. Praha 10, ale zvýšila daň z nemovitosti, kdo tam bydlí, víte to. A ona vlastně to není schopná, ten dům, kde bydlí po generace a celý život, že jí zemřel manžel, tak není schopná tu daň z nemovitosti zaplatit. A hrozí, že bude muset z toho svého domu, kde celý život by bydla odejít. A to není ani procento z té ceny nemovitosti. Vy si vemte, že máte baráček ve Strašnicích na Praze 10 u Strašnického nádraží. No, i ten baráček je za 20 milionů, že jo, v Praze. A teď si vemte, když jí dají procento, tak je to 200 tisíc. Tak je to 200 tisíc ročně. Ale pozor, oni to nezvýší na 200 tisíc, ale na 6 tisíc asi, nebo já nevím, na 7 tisíc, nebo kolik, teď nevím. No teďka to ještě neplatí. Ale kde na tom? Ne, tam už to zvýšili. Ale jo, ale no. Ty to zvyšujou podle toho, protože ano, to má v pravomoci město. Ano, ano, to vím. Ale kdyby tam byly procenty, tak to je jasný. Jasně, já jsem to... To si rozumím, já jsem chtěl říct, že to procento sice ještě neplatí, ale už tak, jak to zvýšili teďka. Pozor, ne, to zvýšila Praha 10, kde vládnou přesně Piráti. Hmm? Jako jo, jako Piráti a STAN tam vládnou, jo. Jako to znamená, a Žipy na magistrátu, jo, to znamená, už teďka oni vlastně likvidačně zvyšují. Ano, ano. Už to dá z nemovitostí v Praze. Takže lidi, kteří jsou třeba mají jenom důchod, tak nemají na to ani, aby, oni nejsou ani u toho, aby platili energie ještě. Oni už mají problémy i se zaplacením té daně z nemovitosti ve svým vlastním domečku. To prostě, já vám řeknu, to je otřesný. A tady to je o těch, ty volby jsou o tomhletom. Jsou. Protože i když otevřel by to... Otevřel si vynikající téma.
A pozor na to, ty jsi otevřel výborný téma a jsem rád, že jsi ho otevřel, protože já jsem říkal, že už jsem tohleto téma dlouho nediskutoval, ještě, že jsi to otevřel, jako to jsem rád. Takže tyhle ty komunální a senátní volby skutečně jsou i o dalších tématech, například o tomhle. A jako to se lidi nedoplatí, nedoplatí se lidi. Takže je potřeba opravdu přijít těm volbám. My naopak máme v programu snížení daně z nemovitosti. Jo, máme s tímhletím heslem i v Praze, máme prostě billboardy a podobně. Protože přeci v této drahotě, přeci to je základní lidská potřeba. Prostě bydlet, mít prostě normální podmínky pro bydlení. A já říkám, prostě věta SPD, za kterou já si stojím, co prosazuje SPD, že zajištění základních životních potřeb nesmí být předmětem ideologie aktivismu. A tahle ta vláda z toho udělá ideologii aktivismus, proto se lidi nemůžou doplatit, proto není přímý kontrakt na plyn s Ruskem, tak jako mají všechny okolní země, kromě Polska. To má ho Německo, Rakousko, Maďarsko, Slovensko, mají levný plyn. Proto my tady i potom vládním návrhu na zastropování budeme platit 4x více než Slováci. Ta vláda se tady zbláznila úplně, zbláznila se, protože oni řeknou, že ruský levný plyn je fuj, takže ten stejný ruský plyn bereme přes Německo 3x. A to už fuj není. Ano, já jsem myslel, že to je pořád ten stejný plyn. Je. Ale znova říkám, já jsem pro to, aby byla zajištěna energetická bezpečnost České republiky. Já už to léta říkám ve sněmě a nikdo mě neposlouchal. Já chci, aby byla diversifikace zdrojů. Já nechci, abychom byli závislí na Rusku. To znamená, pracujme na tom, aby jsme měli více zdrojů, ale kvůli neschopné Fialově vládě pro tuto zimu není jiná alternativa levného plynu než ten kontrakt s Ruskem. Pro tuto zimu není jiná alternativa. Neexistuje. To znamená, já neříkám, že máme být do nekonečna závislí na Rusku. To jsem jí neřekl. Já jsem byl naopak, já říkám, ať nejsme závislí. Ale pro tuto zimu není jiná varianta levného plynu. Je to prostě tak. A Fialová vláda to nechce udělat a vzala si za rukojmí, si vzala peněženky všech občanů České republiky a firem. A to je opravdu velký problém. V podstatě jejich existenci. To je horší než peníze. Ano. No to znamená, SPD říká jasně, že lidé, aby mohli důstojně bydlet, o dani z nemovitosti jsme mluvili například, aby měli teplo, jo, aby měli důstojné životní podmínky, aby měli levné kvalitní potraviny, to je program SPD, protože to jsou základní životní potřeby. A já kdybych byl premiérem, tak já do toho Ruska prostě teď poletím, jako já už jsem o tom jednal před 14 dny s maďarským ministrem zahraničí Peterem Szijjártóval, což je můj přítel, píšem si SMSky, to je pravá ruka Orbána, že? Ano. To je druhý nejpopulárnější maďarský politik. A pravá ruka Orbána, ten tam byl teďka před několika týdny, byl v Moskvě a přivezl 6x levnější plyn pro Maďarsko. Další dodávky 6x levnějšího plynu a to už tam byly v březnu, že jo? A to už dostali levný plyn i v březnu. Teď si šel ještě pro navýšení. Rakouský kancléř tam byl taky v Moskvě přeci několika měsíci. Už po zahájení války. A šel si do Moskvy přeprověřit, protože taky věděl, že na tuto zimu není jiná alternativa. Taky Rakušani pracují na alternativách, ale věděl, že pro tuto zimu už to nestihnou. Tak tam jel. Ano, i maďarský premiér Orbán, i rakouský kancléř odsoudili agresi, řekli. Zároveň ale dělají pragmatickou politiku a zajišťují a domluvili se na pragmatickém přístupu, aby měli prostě energie. Petr Fiala, co je špatný na Rakousku? Já to chci taky udělat stejně jako Maďarsko a Rakousko. Ale a jako Německo mimochodem. Který, ano, jo, to má taky smlouvu, ano. Ano, a Slováci taky. To znamená, ale Fiala řekne, přímý kontrakt s Ruskem je fuj. Takže plaťte občani 3x víc firmy. Ten stejný ruský plyn. Ale problém je v tom, o tom jsme mluvili s Petrem Szijjártóval, že s tou Fialovou vládou už nikdo jedna nechce. Že oni, Pekarová a Fiala, znepřátelili si všechny země kolem, jako znepřátelili si Rusko všechny. Já neříkám být servilní vůči Rusku. Já bych nikdy nebyl servilní vůči Rusku. Ale proč ne? Byli jednat jako já pán ty pán. Ano, rovný s rovným. Ale partnersky jednat prostě pragmaticky ve prospěch českých občanů, aby měli základní životní potřeby. To je přeci povinnost každý ale vlád by teďka, měla být. Ale teďka to mělo si uvědom, máme už 9. hodinu. No tak... a pak, když by SPD bylo ve vládě, já jsem s Petrem Szijjártóval s maďarskou vládou domluvený, já jsem se na to ptal, že nám otevřou dveře k lednému plynu. Že nám otevřou dveře k těm jednáním, mám to slíbený. Takže si tahle ta vláda padne, tak já opravdu jako SPD jsme schopni zajistit levný plyn pro Českou republiku, pro naše občany a pro naše firmy. A já kašlu na nějakou ideologii, ať Petr Fiala přestane už lhát, on nám tady lhal a lže pořád, že jsme ve válce.
Ať prostě nelže, Česká republika není ve válce. On říkal, že jsme ve válce, není ve válce. Ať přestanou tyhle ty váleční štváči jako premiér Fiala a ministrně obrany Jana Černochová, která si zbrojní průkaz udělala až v minulém volebním období, jako do té doby možná střílela z pistolky na kuličky a teď si hraje na generála. To znamená, ať přestanou nás zatahovat do války. Česká republika není ve válce, já nechci být ve válce, já chci mír, SPD chce mír, SPD nechce válku, chceme mírová jednání. Jako jo. A tyhle ty váleční štváči musíme jim další důvod, proč jít k těmhletěm volbám, aby jsme jim jasně vystavili vysvědčení. Nechceme válku, chceme levné energie, chceme levné kvalitní potraviny a nechceme válku, chceme mír, ať nás nezatahují do války. To není naše válka, já jsem o tom prostě přesvědčený. Tak vážení přátelé, teď bude do 9:45 přestávka a vy můžete psát SMSky s dotazy na Tomia Okamuru na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756. No a ve 9:45 můžete i volat přímo do vysílání, budeme se na vaše dotazy, připomínky a názory těšit a teď si dáme tu přestávku. No a protože tady je předseda SPD, tak začneme tu hudební přestávku čím jiným než hymnou SPD. Kterou nám naspíval Petr Kolář. Ano. A to je vlastně zhudebněný program SPD. Ne, tak. Přesně. Je o přestávce a já ještě jednou vítám Tomia Okamuru. Ještě jednou dobrý večer. Ano, dobrý večer tobě i posluchačům. Tak já se podívám. Ty jsi chtěl ještě hovořit o jedné věci, než dám poslou, nebo mám rovnou jít na lidi? No, já jsem ještě chtěl jenom říct, že začínají opravdu velká teďka začíná dehonestace a špína vůči SPD. Je to důkaz toho před volbami těsně, že na SPD nic nemají. Takže například koluje teďka článek, včera vydalo iDnes, že nějaká paní Ekaterina Tomašik, nebo Tomašík, která je tady provdaná, která tady asi původem je ruská, ale vyrostla tady, má české občanství, tak prý šíří se z jejího facebookového profilu nějaké výhrušky smrtí nebo co. A teďka iDnes a další už nám psali a za 100 Forum 24. Musíš říct kvůli čemu, protože ona je nezávislá na kandidáce. Tak a já jsem zjišťoval, co se jedná včera a zjistil jsem, že je to paní, která je na 31. místě kandidátky v Pardubicích jako bezpartijní, není členem SPD. To znamená jako a nahlásila na policii už dávno, že zřejmě někdo z politické konkurence viděl, že se kolem SPD pohybuje, není naším členem, někdo s takovým jménem a zneužil a udělal si profily nějaký s jejím jménem a rozposílá to všude nějaký výhrušky. Takže ona to dala na policii, tahle ta paní. Není to ani člen SPD, ale pojďte si, jak už jsou zoufalá ta konkurence. I ti novináři z toho mainstreamu. Že oni nemají na SPD, my nemáme žádný organizovaný zločin, nikdo není obviněný, nikdo není obžalovaný, na rozdíl od ostatních stran. A oni prostě vytahují, nebo nějaký pan Makaj z Bruntálu, že byl souzen za nějaké výroky, že je nějak proti Ukrajině a nebo něco. Já jsem zjišťoval, kdo to je zastupitel Bruntálu, který není členem SPD, pouze před 4 lety kandidoval na kandidáce SPD, není naším členem. Vůbec jsem o životě neviděl. To znamená, úplně marginální nějaký, prostě marginální prostě v rámci SPD, plně jako věci, které vůbec nezasluhují pozornost. Ani se to netýká SPD, protože nikdo z nich není členem SPD. Ale co už se snaží špinit, teď vlastně napadly ty naše členy v důchodovém věku přes 70 let v Praze u Edenu ve Vršovické ulici petiční stánek SPD s peticí proti zdražování, rozbili stánek, fyzicky tam napadly naše prostě členy v důchodovém věku. Policie chytla. Policie ta zakročila hned a chytla toho pachatele. Ale prostě je vidět, jak jsou strašně nervózní z SPD všichni. Jak jsou nervózní z toho, evidentně je vidět, že SPD má našlápnuto na velmi dobrý výsledek. Proto se to děje. A zároveň na nás nemají nic vlastně. Nemají nic na nás. Proto musí nás špinit, jak můžou. Proto jsem vás, vážení posluchači, dámy a pánové, poprosím, máme týden před volbami. Opakuje se to jako vždy, že na SPD vůbec nic nemají, takže špiní, lžou, pomlouvají, nenechme se tím rozhodit a pojďme k volbám a pojďme to ukázat tý vládnoucí pětikoalici. Děkuju moc. Tak máme tady telefon, takže stište si rádio, prosím. Dobrý večer, pane Kapal. Zdravím vás a především samozřejmě pana Tomia tady z Brna. Chtěl jsem vyjádřit to, že prostě jsme voliči SPD,
Dokonce při posledních volbách to byly, tak jsme na předzahrádku svého domu umístili velké plakáty, takové transparenty, které nám dodalo SPD na propagaci, čili nás nemůžete podezřívat, že bychom byli nějak proti SPD, jsme pro SPD a chtěl jsem teď úplně nezávazně panu Tomiovi poradit něco. A to sice proto, že ho sledujeme a dokonce na takové... Já vás musím zastavit, prosím vás. Krátce nebo vás musím vypnout, protože tady je 157 dotazů a když budete hovořit 10 minut, tak se nikam nedostaneme. Nezlobte se na mě. Máte otázku? Teď jste mě přerušil, stejně jak Moravec včera. Protože nezlobte se na mě, já vás musím vypnout. Prosím vás, znova opakuji. Je vás tady hodně, chci, aby se tady jako vysílalo hodně lidí. Tady ty dlouhé rady, porady, to si nechte na maily a ne sem do vysílání laskavě. No já jsem chtěl v každém případě poděkovat. Chtěl jsem vám poděkovat za to, že jste si vyvěsili propagaci SPD. Moc děkuju za podporu a přeju, ať se vám daří a těším se na další dotaz a klidně zase zavolejte s dotazem samozřejmě. Ale s dotazem a ne tady vyprávění na hodinu. Tady máme SMSku, dobrý večer přeji, držíme palečky, ale žádný strach, já to ohlídám. Hodně štěstí přeje Vítová Zuzana, vaše členka. Děkuju moc, paní Vítová, a přeju, ať se daří. Takže já vemu ten telefon teď ještě jednou. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Ruda z Prahy. Já mám jenom upozornění na tu demonstraci zítra, protože podle pana Ivana Davida první část začíná od 13 hodin do 14 hodin a druhá část od 16.30 do tmy do skončení jednání poslanecký sněmovny. Je to Malostranský náměstí a bude online přenos taky. Ano. Jo, je to, ano. Je to teď. Takhle, jenom jsem chtěl upřesnit ty časové údaje. Ne, tak jak jsem to říkal, mě to říkala Lenka Procházková dneska dopoledne, tak se to asi změnilo. No, je to teďka konkrétně zveřejněný i na prvních zprávách, jo. I na Nový republice. Jo? Dobře, díky. Děkuju moc, děkuju. Zdravím všechny a děkuju taky za... Díky za informaci. Děkuju, mějte se hezky, nashledanou. Tak, jdem... SMS-ku teďka, protože to musím střídat, abych byl spravedlivý. Zdravím vás, pana Okamuru a posluchače Svobodného rádia. Pane Okamuro, jste skvělý. Idioti, kteří vás srovnávají s Babišem, jsou na hlavu. Babiš možná poškozuje naše zemědělství, ale vy sem přivádíte turisty, kteří podporují naše podnikatele a tím i státní rozpočet. Jste nejlepší a rád bych se dočkal toho, abyste byl premiérem této krásné země, píše Václav Vodráška. Děkuju moc, Václave. My samozřejmě máme tu ambici být ve vládě, chceme být ve vládě, potřebujeme proto samozřejmě mít ještě lepší výsledek ve volbách, protože jenom ve vládě jsme schopni realizovat naplno náš politický program, takže samozřejmě k tomu směřujeme, jsme kompetentní vládnout. Ostatně vidíte, že v televizi už dávno není jenom Okamura, vystupuje tam řada našich dalších poslanců, všichni jsou prostě znalí věci, máme experty na jednotlivé oblasti, takže děkuju moc za podporu a samozřejmě můžu vám garantovat, že SPD je stabilní stranou, máme podporu, teďka nám to snad stouplo až ke 13%, jsem viděl nějaké průzkumy, jako jdeme nahoru a já vás určitě nesklamu, protože mě znáte, že já pořád držím program a jdu prostě za programem a děkuju moc. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Petr Rosinov. Chtěl jsem se zeptat pana předsedy Tomia, co říká, jak dopadly volby ve Švédsku. Krátká, rychlá odpověď, jinak všem doporučuji volit SPD a neblbněte tady s nějakýma pro a podobně. No, díky. Všichni SPD, neblbněte lidi. Tak jo, mějte se a držím pěstí, naschle. Díky, naschle. Děkuju moc. Takhle to je správné, krátce, rychle, jasně. Děkuju moc, tak já odpovím na obě dvě části toho telefonátu. Za prvé, no tak z toho Švédska si máme poučení hlavně, protože vidíte, jak dopadla otevřená multikulturní politika. Právě ta multikulturní politika, kterou tady prosazuje vláda Fialovy pětikoalice. Přesně tady to vidíte.
To znamená, oni už jsou vlastně v nenávratném stavu. Oni jsou v nevratném stavu, kdy v podstatě tam jsou na ulicích boje mafií, boje gengů, prostě gengů, který ani nemluví švédsky. Jako, kde už se prostě ty původní obyvatelé Švédové se bojí se chodit ven, dostávají se do menšiny, už ani policisté neví, o čem se tam mluví, protože ani nerozumí už tam těm jazykům. To znamená, a výsledkem toho je ten úspěch těch švédských demokratů, nebo teď nevím, jak se přesně ta strana jmenovala. A je to prostě ten úspěch téhleté protiimigrační vlastenecké strany. A je potřeba se poučit z toho švédského výsledku tak, aby u nás nedošlo k těm problémům, které jsou ve Švédsku, a od toho je tady samozřejmě SPD a i naši evropští partneři, protože jak víte, naší partnerskou stranou je maďarský Fidesz Viktora Orbána, naší partnerskou stranou je Národní sdružení Marine Le Pen, Matteo Salvini, Rakouští Svobodní, jsme prostě strana, která je v evropských strukturách taky. No a k té druhé části dotazu, no tak je teda pravda, že já jsem se musel sám informovat, co je to strana pro, protože já jsem o tom ještě přednávnem, já jsem vůbec nevěděl, o co se přesně jedná. No, ale informoval jsem se a představte si, že ta strana kandidují její kandidáti proti kandidátům SPD dokonce, i v senátních volbách. To znamená, tady není cílem posílit konzervativní vlasteneckou scénu proti vládě Petra Fialy. Oni přímo proti našim kandidátům kandidují v některých například senátních obvodech. No tak to mě teda nemile překvapilo. Přitom my jsme všem nabídli spolupráci, proto třeba i v těch komunálních volbách, ale i do senátu. Máme koaliční kandidáty, například SPD, kandidát Trikolory a dalších. Je to třeba náš společný kandidát, pan doktor Koudelka, známý advokát, právník brněnský, který je společným kandidátem do senátu SPD Trikolory. Jsou to i další kandidáti. Společně kandidujeme na magistrát v Brně, v Praze i další. Některé kandidátky se k nám přidali i Svobodní, například strana Moravanů, třeba Brně a tak dále. To znamená, my jsme podali ruku všem, co chtěli spolupracovat, aby jsme táhli za jeden pro vás. SPD naopak stmeluje vlasteneckou a konzervativní scénu. Proto jsou ty kandidátky, kdo má už doma volební lísky, vidíte, že je to SPD Trikolora, někde k tomu Svobodní, někde k tomu ještě Moravané, další, jak už jsem říkal. A opravdu mě teda nemile překvapilo, když jsem zjistil, že nějaká strana pro, které jsem předtím neslyšel, nějaký ten pan Reichl, tak oni přímo kandidují proti SPD, aby nás oslabili. No tak to mě teda, takže to vlastně se rovná podpoře vlády Petra Fialy a to mě teda nemile překvapilo, já jsem tu stranu neznal, jo, ale musel jsem se na to teda podívat, protože jsem jako zaslechl, že tady nějaká strana, no tak teď nevím, co je teda cílem. To mi zbuzuje teda velké otázky, protože v okamžiku, kdy můžeme zatáhnout za jeden pro vás klíčových volbách na dlouhou dobu, teďka, jak už jsem říkal, další stranické volby jsou za rok a půl, teď budou už jenom prezidentské volby v lednu, což nejsou stranické volby, tak já si myslím, že by se měli zatáhnout za jeden pro vás a všichni tu podanou ruku od SPD měli, jak vidět například Trikolora, Svobodní a další tu naší spolupráci prostě využili a jdeme do toho společně a tohle mě teda docela mrzí teda a je teda vidět, uvidíme, co se z toho vyloupne. Mám takový dojem, že cílem může být jenom oslabit tu hlavní vlasteneckou stranu jako SPD. Přesně tohle to se děje, financuje to evidentně někdo z pozadí. To se určitě dřív nebo později dozvíme kdo. A jako to probíhá vůči Marine Le Pen ve Francii, vůči Matteo Salvinimu v Itálii, to probíhalo vůči rakouským Svobodným, vůči AfD v Německu, tu nejsilnější vlasteneckou stranu se snaží ten mainstream právě někoho nasadit ze zadu, aby oslabil, aby rozkládal. Jo? A opravdu bych se nerad bych, aby se naplnil moje tušení, že součástí toho se stal i ten Hynek Blaško. Teď jenom zase SMS-ku, protože jsme měli týka telefonát. Dobrý večer, vážení pánové. Blaška jsem na doporučení pana Kapala taky kroužkovala a velice mě zklamal. Jedině, co v Evropském parlamentu pro Českou republiku udělal, je to, že si nechal ušít vestu v národních barvách. To je sice hezké gesto, ale mnohem více si cením mravenčí práce pana doktora Davida. Velice dobře si pamatuju, jak na Svobodném rádiu řekl, že v Evropském parlamentu nemá cenu se o něco snažit, že je to stejně, ostatní přehlasují.
Teď jen svojí zradou potvrdil, jaký je křivák. Píše Olga Králová z Dobronina, průkaz číslo 84. No, tak to je teda úžasný číslo, protože 84 mít průkazku třeba členskou SPD, tak to jste s náma 7 let tím pádem, protože to jste jeden teda z těch úvodních členů úplně, tak to vás teda moc zdravím samozřejmě, to tady musíme... Paní Olga Králová je naší... věrnou posluchačkou a bojovnici. Ano, paní Králová, to teda je teda neuvěřitelný a to jste mě teda úplně, jste mě velmi potěšila, protože kdo má dvouciferné číslo na průkazce SPD, jakože nás skoro 10 tisíc, no tak to si zasluhuje opravdu potlesk teda. A moc děkuju a je mi si s váma spolupracovat. Pojďme teda k té otázce. Tak víte, já jsem si myslel, že generál neutíká z boje. Že generály neutíkají z boje. A znova opakuju, že je to pro mě lidský zklamání, protože já jsem zjistil, že někteří z generálů asi utíkají z boje. Protože v okamžiku, že někdo není prostě zvolen jako kandidát na prezidenta členskou základnou, takže to položí a uteče z boje, přestože má ještě rok a půl bojovat v Europarlamentu za SPD, za voliče, který ho tam zvolili, to mi připadá... Já jsem z toho prostě zklamaný. Já jsem z toho zklamaný. Dál, když jste mluvili o tom Europarlamentu, tak bohužel musím říct další teda ještě fakt. Vzpomínáte na to, když tehdejší předseda Evropského parlamentu, který už zemřel, Sassoli se jmenoval, byl to Ital, tak jak zakázal národním poslancům, europoslancům mít na stolku národní vlaječky? Pamatujete na to? Rozebíralo se to i na Svobodném rádiu. A bylo to i v mainstreamu dokonce. Ano, tento předseda Evropského parlamentu, no je to kolik, 2 roky zpátky asi? Po začátku po volbách. V tomto volebním období to ještě. To znamená, zakázal europoslancům mít na stolku národní vlaječky. Vzpomeňte. Pod cenou ztrát diet. Přesně, pro peníze. To jsem chtěl říct. A jak to dopadlo s generálem Blaškem? Ivan David tam tu vlaječku měl a náš europoslanec, bohužel teď už to můžu říct tedy, protože už to vzdal a odešel. Odešel z boje a zběhl. Tak generál Blaško ji tam nechtěl mít a neměl ji tam potom. Víte proč? A co řekl Ivanu Davidovi? Že se bál o to, že přijde o ty diety. Přesně tak. A to mě zklamalo tenkrát taky, před těma, co se já to asi rok a půl, 2 roky, ne s těma vlaječkama. Když mi to Ivan David říkal, tak já jsem si řekl, tak to mě teda pan generál zklamal, protože já jsem myslel, že generál z boje neutíká. A vyměnit prostě hrdost a čest za peníze, tak to se mi moc... Je síla. Tak to je síla a to se mi teda opravdu nelíbilo. Ale... Nevím, jestli si tam ve finále dal nebo ne. Myslím, Nedal. A ten důvod byl ten, aby nepřišel o diety. Toto za vyměně, přitom má 180 tisíc čistýho měsíčně plus náhrady. A ještě, jak jsem říkal, podle toho, co jsem slyšel, tak ta paní Kostelníková jeho přítelkyně, takže ještě dává jako malou domů, ještě jako formou asistentky další třeba 100 tisíc a ještě jí dceru taky zaměstnal jako asistenta, aby měli v rodině nevím kolik, jestli 400 tisíc čistý měsíčně. To je prostě jako další zklamání a teď už prostě už to musím na rovinu říct, protože po té, co jsem slyšel dneska, jako jak za všechno můžu, nebo co, tak to opravdu takhle není. Já jsem naopak byl ten, kdo to vytýkal a naopak jsem ukázně držel lajnu, aby SPD šlo nahoru, ale k tomuhle tomu už dneska jako nemá. Tak jak to mám, ale zase informace, jak píše paní Olga Králová. On sice se nechal na Facebooku vyfotit, že si nechal ušít tu vestičku pod sako ve formě české národní vlajky, ale paní Olgo, pak přišel covid a já jsem se na to ptal, pan generál tu českou vlaječku jako vestičku nikdy v Evropském parlamentu na sobě neměl. Takže to jenom, toto jsem si zjišťoval u lidí, kteří seděli vedle něj. No. Takže vemu další telefonát. Dobrý večer. Slyšíte se? Haló? No, a já... Můžete mluvit? Jo, to je Svobodné rádio. Ano, ano. Dobrý večer, tady Rudolf z Brna. Já bych chtěl pana Okamuru pochválit za ty krásné projevy v poslanecké sněmovně, ale chtěl bych mu poradit, aby více chválil Svobodné rádio, nebo aby jako navrhoval, aby lidi sledovali Svobodné rádio, když bude někde v televizi. To za prvé. A za druhé bych vám chtěl poradit, že pan Fiala je pan Evropa a měli by jeho poradci si vyhledat jeho citace z časopisu Proglas a měl by to ocitovat
poslanecké sněmovně, aby voliči viděli, co to je za vlastní zrádce. Tak, děkuju pane Rudolfe za ten telefonát. Poslouchejte odpověď prosím v rádiu, ano? No, děkuji. Děkuju, naschledanou. Děkuju, tak víte, my jsme o tom, já už jsem o tom Svobodným rádiu mnohokrát uvažoval samozřejmě, protože je to rádio, kterého se velmi vážím, chodím sem rád a je to profesionální rádio na opravdu hlavní vlastenecký rádio, kterým úplně důvěřuju. Ale zase vím, protože samozřejmě Vladimír Kapal a Soňa Zikmundová i Martin Dukát jsou, dovolím si to říct, tak jsou mý přátelé, už jsme se zpřátelili za tu dobu, co už sem chodím logicky, tak přirozeně, tak ono to nemá Svobodný rádio úplně jednoduchý, víte? Protože Svobodný rádio je terčem toho mainstreamu, je terčem, prostě sleduje ho i Bezpečnostní informační služba, protože prostě tyhle ty vlastenecký názory, bohužel, a teď se to prohlubuje za ministra vnitra Víta Rakušana a za vlády Petra Fialy, se stávají terčem perzekuce doslova. Takže já sám váhám vždycky, já bych strašně rád všude mluvil o Svobodném rádiu, ale sám váhám, jestli vám pomůžu nebo uškodím. Nám už nemůžeš uškodit, protože už jsme obviněný. No, protože ještě víc jako přitáhnu pozornost na to, aby se na vás soustředil ten mainstream. Je to otázkou, protože já bych chtěl, aby Svobodný rádio dál pokračovalo. Takže určitě ano. Já v Svobodném rádiu samozřejmě přirozeně, samozřejmě všude o něm mluvím, samozřejmě jsem tady pravidelným hostem. Dávám to i k sobě na Facebook, že jo. Samozřejmě, že ano. Samozřejmě, to je jasné, ale ta situace Svobodný rádio není jednoduchá, proto podpořme Svobodné rádio, podporujme Svobodné rádio, protože je to jedno opravdu ve snad jediný médium, kde úplně jsou necenzurované informace, si každý může říkat v podstatě, co chce. No, takže z tohoto pohledu určitě, a teď jsem zapomněl tu druhou část toho dotazu, teda, no. Jo, tak to se omlouvám, protože jak jsem se vyjadřoval ke Svobodným rádiu, tak jsem zapomněl. Nevadí, tak to vememe. No tak jo, tak omlouvám, děkuju moc. Tak teď jsem mu zase jednou SMSku. Dobrý večer. Na základě původních vystoupení pana Blažka jsem byl z těch, kdo kroužkem pomohl do Europarlamentu. Jak se začal odkopávat moji úctu i proto, že je voják a tam očekávám nadstandardní loajalitu, taky ztratil. Co udělal, jsem čekal. Aspoň už nebude za SPD v TV, kde zavíral místo, ale jeho projev byl opakovaně slabý. Měl by podstoupit mandát náhradníkovi, jinak je jen vychcan, co urval žlab. Jirka z Pardubic. Bohužel, nevím tedy, musím trošku obdivovat vaše informace v kladném slova smyslu, protože já se vám přiznám, že jsem to taky čekala už dřív. Protože po té, co jsem vám tady popsal, jste první posluchači, první médium, kde jsem popsal tyhle ty svoje interní informace, které už jsem dávno měl, ale přesto jsem držel lajnu jako předseda SPD, protože když jsem někoho dal na kandidátku, když jsem podepsal nižší kandidátku, tak já mám sobě takovou tu japonskou čest, nebo moravskou čest, ale v Japonsku je to běžné, že prostě si za tím slovem stojím a prostě to musím vydržet. Jo, to je můj přístup, že jsem takový držák a snažím se být taky lojální k těm lidem. Bohužel tady se stává někdy, že mě někdo jenom využije, zneužije to SPD. Ano. No a když jsme nenominovali na prezidenta, tak prostě SPD odkopl, ale SPD to přežije, protože SPD je silná strana, velká strana, ale že odkopne jsou ti voliči, jsou odkopnutí, to mě mrzí. Samozřejmě, že by pan Blažko měl položit ten mandát, protože jestli je tak čestný, jak říká, a tak by měl položit mandát a tím pádem by tam nastoupil po něm náhradník za SPD, který bude dál plnit program SPD, že jo? A bude lojální k SPD. Ale já už vám na to dám odpověď předem. On nepoloží ten mandát samozřejmě, protože bohužel to tak bude, protože tím pádem by přišel o 180 tisíc měsíčně čistého plus náhrady, plus ještě, jak jsem říkal, tak jsem slyšel, že ta paní Kostelníková, co mu dělá asistentku celou dobu, tak je ještě jeho přítelkyně, takže by přišli a ještě zaměstnávají prý její dceru jako asistentku, takže by přišli třeba o 350-400 tisíc čistého měsíčně. Jako, takže on to nikdy nepoloží, takže tam bude až do konce, volby jsou za rok a půl a mělo by, ano, jestli teda je tak nespokojený, tak by měl položit ten mandát europoslance a dát náhradníka, ale toho se nedočkáme. Ne. To vám můžu říct už předem, že se ho nedočkáme a to je ostatně důkaz toho, že ta páteř bohužel rovná není.
Tak a jenom ještě bych dodal k tomu, co píše pan Jirka, co psal v té druhé části, že ty jeho projevy i v té televizi byly opakovaně slabé. No, tak, tak jo, on, byl, on byl opakovaně slabý i u nás, tady v rádiu, protože já jsem mu musel v podstatě, jestli jste si to určitě všimli, tak to byl jeden z nejhloupějších lidí, který tady u mě vystupovali. A já jsem mu musel v podstatě těma otázkama, který jsem mu pokládal, napovídat, co má říkat, protože on sám to neuměl. On měl jednu mantru. Všichni stojí za prd, já bych jim všem bych je zmlátil a já nevím, co ještě. A to byl celý projev pana Blažka. Když jsem se ho zeptal na něco, z Evropského parlamentu nevěděl. No, on totiž je problém v tom, já jsem to totiž musím tady si trošku... Víte, on pan generál, tak teďka už samozřejmě není v SPD, takže těžko, už to nemá smysl o tom nějak víc mluvit, jo, ale je fakt, že já jsem nad tím pak přemýšlel. A je fakt, že on má velmi dobrou vlastnost jednu, že dokáže jakoby zařmět. Že dokáže v několika větách jako zařmět a vypadá to, že jako generál zařmí. No jo, jenže ono se bohužel projevilo přesně to, co tady píše poslucháč. Když jste ho viděli v televizi, tak ono se totiž ukázalo, že neumí ani dobře anglicky, co jsem slyšel, takže on se v tom europarlamentu moc neorientuje. On umí velice špatně anglicky. No a tvrdil opak předtím, takže se tam neorientuje moc prý. A druhá věc je, že právě jak ve srovnání třeba s Ivanem Davidem, vidíte ten kontrast, Ivan David je neustále vidět, neustále komunikuje nějaké zprávy z europarlamentu, tak právě bohužel přestal být vidět, protože právě ono, když si za asistentku vezmete svoji přítelkyni, že jo, no tak jako potom na ní můžete chtít asi tak práci, že jo, jo, tak to je logické, jak můžete vyžadovat práci po své partnerce, že jo, to je asi těžko, to není přesně za účelem práce, že jo, v takovém případě. A druhá věc je taky, že se to pak projevilo i v těch televizních vystoupení a to není z mé hlavy, přiznám se, že mi to psalo spoustu lidí, i našich voličů, ale teď taky. Už to můžu říct, že je zklamal právě pan Blažko tím vystupováním v televizi, že prostě bylo vidět, že neví, která bije. Ano. Jo, protože při předvolební kampani zahřmět a říct pár vět, to evidentně stačilo v tomto případě, ale pak to chce v tom europarlamentu odbornou práci. A je pravda, že když řekl, já jsem to taky slyšel, že to nemá smysl pracovat v europarlamentu, protože ho stejně přehlasujou, tak to bylo pro mě obrovský zklamání. Teď to by znamenalo, že SPD tím pádem nemá smysl pracovat ve sněmovně, voliči nás tam zvolí a to by znamenalo, že opoziční strana nemá pracovat, že nás přehlasujou. Co je to za pitomost? No, protože on tam šel jenom kvůli penězům a ne kvůli práci. No, bohužel tak asi, ale opět mě zklamalo, jak může generál složit zbraně. Teď on od začátku složil zbraně a teďka utekl z boje. To je přeci, to je pro mě to zklamání. Protože, jsou takový protože generálové. My máme ve svých řadách vojáka a je to náš poslanec Radovan Vích, plukovník ve výslužbě. No ale ten teda pracuje. To je držák, teda náš poslanec Radovan Vích. Tento je opravdu bojovník, takže jako i pan náš poslanec Jaroslav Bašta má jako jednoho z asistentů vlastně štábního generála ve výslužbě, kde jsme se viděli na Kladně. To je držák na pohled, je to úplně vidět, prostě zkušený člověk, který mu pomáhá s těma odbornýma věcma. Takže ne všichni jsou stejní samozřejmě. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, já bych vám chtěl připomenout tu druhou otázku. Ano. O tom panu Fialovi, který je propagátor. Ano, ano. Měl byste prostě sehnat jeho články, já se pamatuju. A prostě to říct v předvolebních debatách. Prosím vás, děkuju za to připomenutí, moc děkuju. Prosím vás, já už jsem ty jeho styky prostě s Berntem Posseltem a v rámci Panevropské unie, já to opakovaně zveřejňovávám na sociální síti. Opakovaně jsem o tom hovořil, ale já vám musím říct jednu věc, jo. Ono to ve skutečnosti nezabírá zrovna ta informace. Já vám řeknu proč. Protože jeho voličům a voličům pětikoalice to nevadí. Ano. A naši voliči o tom ví. Tak. To znamená jenom, já už jsem... Ano, samozřejmě, ale prosím vás, když to řeknete v televizi, já jsem to říkal, tak to uvidí půlka národa. Jasně. Tam ale to zabere, teďka... tam to určitě zabere. Jasný, díky moc, naschle. Děkuji, naschle. Děkuji moc, ale já znova opakuju, já nemám problém to říct. Já v té televizi je hodně omezený prostor a myslím si, že teď je důležitý právě třeba to zdražování. Ale... klidně to řeknu, nemám s tím problém, ale znova říkám, já jsem přesvědčený, že jejich voličům to nevadí,
Naši voliči to ví a voličům ANO to příliš nevadí taky. Já už jsem nad tím přemýšlel, protože to je věc, která vadí vlastencům. Jo, ale takže já to klidně to zrecykluju, budu to říkat, ale myslím si, že řadový divák ani neví, o čem vlastně budu mluvit, když řeknu pan Evropská unie. Jo, ne. Takže to je realita. Opravdu to tak je, protože... Musel by si říct, že pan Evropská se v současné době je rovná pan Germánská. Ano, to znamená, protože posluchači Svobodného rádia mají velký přehled, musím říct, jo, a vy jste jakoby posluchači, kteří se zajímáte do hloubky o tyhle ty věci, proto já tady vystupuju rád, protože tady diskutujeme spoustu věcí, těch politicky do hloubky a paradoxně, vlastně v podstatě je to jediný médium, kde já můžu si popovídat do hloubky s váma o politice, která mě samozřejmě baví, zajímá a já, že jo, pracuji v tom od rána do večera. Ale nejsem si jistý, jestli tahle ta informace ovlivní nějak volivní výsledek Petra Fialy. Tak já ti řeknu ještě jeden fakt. Ale nemám problém to říct. Petr Fiala má neziskovku. No, já vím. Která za dobu svého trvání... Tam se jí na syna, nemyslím, ne? No, ano, ale už je to má hodně dlouho. To jsou ty barmské ženy. Víš, kolik za tu dobu, kolik... Já si myslím, že to bylo kolem 60 milionů, ne? To je ročně, 47 milionů. No vidíš. Za celou dobu trvání té neziskovky už dostal ze státního rozpočtu téměř miliardu. No, tak to je šílený. A chtěl jsem jenom říct tak, že děkuju za to připomenutí. Určitě tu informaci máme v Merku. Já to pravidelně zveřejňuji i na sociálních sítích. Jak bude příležitost, tak si to samozřejmě řekneme. Nicméně, znova si myslím, že mnohem důležitější je mluvit o tom organizovaném zločinu a o tom, že odmítají řešit ty energie teď v této době, než pan Evropská unie a tyhle ty věci. Ale samozřejmě děkuju za připomenutí. Jasně, při vhodné příležitosti to určitě řeknu, není jako problém to říct. Tak jo, dobrý večer do studia, zdravím pana Okamuru a pana Kapala. Pro mě jasná volba SPD, a to až na druhý den voleb. Pan Blažko strategicky poškodil SPD a všechny vlastence. Pane Okamuro, díky za skvělou podařenou akci v Pardubicích. Přeji oběma hodně zdraví a pevné nervy a děkuji za vaši práci, píše Oldřich Bureš. Děkuju moc a jinak bych chtěl jenom zopakovat, že ještě bych chtěl připomenout, děkuju, že jste přišla na naši tradiční pout do Pardubic, jinak s dovolením bych jenom zopakoval, že ještě máme před sebou tři tradiční poutě SPD, jak se jmenují vlastně naše předvolební meetingy. A v pondělí 19. září, příští den v pondělí, budou od 15 hodin v Plzni, na tom hlavním náměstí, bohužel já to teďka nemám takhle na rychlou sebe. Tomio, zadrž. Máme tady telefonát z Řecka. Tak pojďme. Takže já vemu ten telefonát. Dobrý večer. Tak Řecko nám už vypadlo. Tak ještě zavolejte. Takže jinak se můžeme vidět, dnes jsem byl na Kladně, v pondělí 19.9. budu v Plzni na náměstí Republiky od 15 hodin, osobně tam budu. V úterý 20.9. budu v Ústí nad Labem, v centru na Mírovém náměstí opět od 15 hodin, tam osobně budu. A ve středu 21.9. budu v Karlových Varech na parkovišti Západní 1499, stejně jako v loni od 15 hodin, opět tam bude tradiční pod SPD, budu tam já. A bude tam vždycky ten náš krajský poslanec, bude tam taky v Plzni, v Karlových Varech, bude taky Jaroslav Bašta, bude taky Radim Fiala, takže se těším na osobní setkání s vámi. Karla Maříková. Karla Maříková bude v Karlových Varech, Radim Fiala bude jezdit taky se mnou, jestli třeba nebudeme mít nějaké pozvání do médií, ale já tam budu a bude tam Jarda Foldina v Ústí nad Labem taky, Zdeněk Kettner, náš poslanec, a tak dále. Takhle v Plzni bude Marie Pošarová, naše poslanky taky spolu se mnou, i Jarda Bašta. To znamená, těším se s vámi pondělí Plzeň, úterý Ústí nad Labem, středa Karlovy Vary od 15 hodin a je to jinak na mém Facebooku, je to všechno napsané. Děkuju. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Vátinová. Já vás zdravím, vás, pane Kapala i pana Okamuru. Děkuju. A chtěla jsem teda říct, že s panem Blažkem mám úplně stejný názor, že když byl v televizi, tak musím říct, že jsem se styděla, že za SPD. A mám teda jeden dotaz právě k těm diskuzím v televizi, které sledují všechny. A chtěla jsem se zeptat pana Okamuru, jestli někdy taky, protože jsem ještě neviděla tady v těch televizních diskuzích na party a tak, pana Foldinu. Tak jestli někdy půjde i pan Foldina do televize, nebo jestli prostě se mu nechce, jestli jim to nemá rád.
protože se mně zdá, že umí dobře argumentovat. Tak to je můj dotaz a já budu poslouchat z rádia, ano? Děkujem, nashledanou. Tak zatím přeju pěkný večer, nashledanou. Děkuju, no já bych strašně rád byl, aby Jarda Foldyna šel do partie a podobně, je to moje přání. Tam je problém, že ty hosty nevybírá SPD a nevybírá jeho Okamura, ale vybírá je dramaturgie té televize. Ona je, ty hosty totiž vybírá ta televize. To znamená, my nic neuděláme s tím, když oni si vždycky vybírají samozřejmě. Když je to úroveň třeba první hodina partie na Primě, tak chtějí zásadně mě nebo Radima Fialu. Radima, že jo, víte, o kom mluvím, že jo, ne Fialu, toho premiéra. Oni Fialové jsou dva ve sněmovně a náš místopředseda Radim Fiala, že jo, to samozřejmě víte, o kom mluvím. Takže oni chtějí buď místopředsedu strany nebo předsedu strany do té první hodině partie. Proto chodím buď já nebo Radim. Samozřejmě do těch sledovaných pořadů taky. Buď jde Radim, což je úroveň těch předsedů klubů a místopředsedů stran, proto třeba v neděli večer od 9 hodin bude velká debata na CNN Prima. Původně já jsem se těšil, já jsem tam měl jít, protože tam měl být Petr Fiala. Po roce, protože on se bojí, on je takový sráb a bojí se jít se mnou a s Babišem do přímého přenosu do debaty. Proto ani já, ani Babiš, to znamená předsedové jediných dvou opozičních stran, jsme od voleb už rok nebyli v televizi s premiérem Fialou. To je takovej srab, taková ostuda, omlouvám se za to slovo, on se bojí jít s náma do přímého přenosu. Takovýho sraba má za premiéra Česká republika, já se to stydím úplně. No a teďka měl být neděli večer. Konečně po roce jsem měl být s Petrem Fialou, s premiérem, já, Babiš, Petr Fiala, až je tam měl být Rakušan. Vít Rakušan to vzdal, protože se bojí, že by se tam mluvilo o organizovaném zločinu, tak tam místo sebe poslali Bartoše, jako z Pirátů. No a já jsem se včera dozvěděl, že Fiala zrušil, že prý v pondělí má pohřeb britské královny, ale ten má v pondělí a přeci lítá vládním speciálem. To on se vymluvil zase, aby nemusel jít se mnou a s Babišem do přímého přenosu. A prostě zrušili účast na debatě, takže to zrušili Babiši já tím pádem a Prima to udělal ve formátu Radim Fiala náš za SPD, Havlíček za ANO, pak je tam Stanjura za ODS, jako a pak je tam asi ten Bartoš, jo. To znamená, je to otřesný, že premiér se bojí jít se mnou a s opozičníma lídrama, jsme jenom dva tam, že opozice, bojí to normálně do přímého přenosu. To je neuvěřitelný, kdo tady dělá premiéra dneska, jo, neuvěřitelný. To znamená sosat plnými doušky z veřejného, jezdit v drahých limuzínách a nechat se obsluhovat státem placíma číšníkama a bydlet ve státních vilách. Jako to jim jde, to oni chtějí. Ale obhájit své názory v přímém přenosu před voliči a před opozičníma lídrama, tak toho se premiér bojí. Je to ostuda. Jo? A já jsem chtěl říct ještě teda tak, že se týče Jardy Foldyny, znova říkám, Jarda, když to pozvání má, tak jde, jo? Ale Jarda je totiž ve sněmovně ve volebním výboru, což je výbor, který má na starosti média. A z toho důvodu, protože to není příliš velkým tématem v médiích, přitom je to velmi důležitý výbor, kde se řeší Česká televize, Český rozhlas a podobně, tak těch pozvání je míň samozřejmě, než třeba máme naše poslance, třeba Honza Hrnčíř, protože je v rozpočtovém výboru, tak to se řeší pořád, že jo, Lucka Šafránková sociální věci taky, Karla Maříková zdravotní výbor, takže těch pozvání je samozřejmě mnohem víc, takže já bych byl rád, aby Jarda šel, Jarda chce jít taky, ale ty pozvání prostě nejsou. Tak máme tady telefonát z Řecka, takže ano. Jsem zvědav, kdo nám volá. Dobrý večer. Dobrý večer. Svobodné radio? Ano, prosím. No tady není Řecko, tady je Jižní Alberta, Kanada. Vláda Babiš. Je, mě to tady ukazovalo Řecko. Tak Řecko a Kanada no je hodně daleko od sebe. To je možný, protože už se mi to stalo, když jsem volal do Ostravy, bratranci, a taky byl překvapený, že to šlo nějak přes Řecko. No tak fajn, to jsem rád, že jsem se dovolal. Ano, dobrý den. Tak, můžete hovořit. Tak no, jakou máte otázku? Dobrý den, u nás tady, u vás už večer samozřejmě. No já bych chtěl pohovořit s panem Kapilem a panem Okamurou, kteří jsou teď momentálně na programu. Není-liž pravda? Hovoříte s námi? No hovořím. Tak. S kým hovořím? No, kde tady sedí? Já se jmenuji Vladimír Kapal a vedle mě sedí pan Tomio Okamura. A vy jste se dovolal přímo do pořadu, tak zdejte panu Okamuru.
No. Pane Kapale, ano, tak to je výborně. Vy máte teď momentálně úplně jiný hlas, než vás znám už ty měsíce zpátky. Takže výborně, moc zdravím vše vás a pana Okamuru. Ano. A poslouchám vás přesně momentálně teď, kdy je tady odpoledne 2 hodiny, skoro u vás už bude 10. Ano. Takže jsem opravdu rád. Já vás, pane, no teď v tom telefonu je úplně, máte úplně jiný hlas, ale já vás poslouchám vaše čtení z knih a za vše, co jste prožil, vám skláním jenom hluboké díky. úžasnou součást. Přeju vám, abyste opravdu docílili a hlavně otevřeli oči těm Čechům nebo Slovákům, kteří opravdu ti mladíci už nejsou dneska to, co jsme byli my. A oni za to častěji ani nemůžou, takže, ale já věřím, že se to povede. Takže moc krát děkujeme, ale musíme dát zase prostor jiným. Ano, děkuju moc. Děkuju moc, mějte se hezky, naschledanou, děkuju. Naschledanou. Ano, až bude pan Okamura premiér, tak tam s tím se musím dělat pořádek. Děkuju, mějte se hezky, děkuju, naschledanou. Tak dobrý večer, pánové. Mohu se pana Okamury zeptat názor na pana Patrika Nachera? Děkuji za odpověď, Michal 62. Mě to tady ale ukazovalo, že to je z Řecka, tak to asi je přes Řecko nějak. Jasně. No tak Patrik Nacher je poslanec za hnutí ANO, takže tak my si vykáme, že jo, tak jako já ho nějak jako zásadně blíž neznám, takže těžko říct a... Tak, teďka mi to ukazuje telefonát z Německa, takže uvidíme. Dobrý večer. No, to jsem já, Milena Slíšková, opravdu z Německa. Dobrý den, pane Kapa, tak aby ne z Kanady, tak z Německa. Moc vás zdravím. Bohužel nemám český pás, ale přesto za vás moc bojuju. Přemlouvám všechny, který mám na drátě v Čechách, aby volili pana Okamuru. To jste hodná. Ten problém je, že všichni říkají, že nemá šanci. Pro boha, řekněte těm lidem, když budou volit ANO, takže se ANO dá dohromady s ODS. No jistě, tam, je to tak. No. Ano. Jo, a ještě bych panu Okamurovi chtěla vyřídit, nedávejte za příklad Německo, nám zdražili plyn minulý rok už o 150%, teď o 300%, takže jedno za co to kupuje Německo, ale ty spotřebitelé platí 300-400% víc, no, než jsme platili minulý rok. My jsme hovořili o tom, že Německo má přímý dodávky z plyna, plynu z Ruska, ale ne o cenách. Ale nám to prodávají, ale to byste tam měli říct, nám to prodají o 400%. Tak to je taky pěkný svinstvo. No, jasně, držím moc palce, prosím vás, pane Okamuro, řekněte to tam s tím křížem, že mají volit jenom stranu a ne ty jednotliví lidi. Já se snažím všechny přemluvit, aby volili vás a nevolili Babiše. Já ho tady pozoruju, co je ve vládě, a ten zrovna není taky ten správný. A jak máte víme, tak ten se dá s panem. Oni tam trčejí místo Fialy jinýho a půjdou spolu. Děkuju, musím teda, obdivuju teda vaše informace, protože máte úplnou pravdu. O tom se moc nemluví, ale poté, co by právě spadla vláda Petra Fialy, pakliže by spadla, ale oni se budou držet jako u koryt, je potřeba, prostě bude hrozně záležet na výsledku těch komunálních senátních voleb. A takže to mají v rukou občané a samozřejmě, ale musíte těm lidem říct, no já bych to ještě dořekl, že jo, když myslej tak, že nemáte šanci, že dostanete mi nějak ano, tak je to jedno. Tak. Je jedno, kolik dostanete procent, ale musí vás podporovat. Tak, já se tady na to koukám každý den, já vás podporuji, já se koukám vždycky každý den, co povídáte ze Senátu. Já od vás, odsaď z Německa za vás bojuji a bohužel v Praze je to těžký, protože já jsem z Prahy. Děkuju moc. Díky, poslouchejte odpověď pana Okamury z rádiu, ano?
Děkuju. Jo, děkuju, naschle. Naschle. Moc jsem se radovala. Děkuju moc. Ano, ano, děkuju moc. Naschle. Tak ono právě se zbyt, takhle některé, jako politická konkurence šíří tyhle ty zvěsti. Není to samozřejmě pravda, protože souhlasím s paní posluchačkou úplně a děkuju za podporu, protože strana, která má 10% preference v průměru, máme kolem 10%, dneska 13% máme, že jo, podle těch průzkumů a stoupá nám to, tak samozřejmě to je to nejlepší předpoklad k tomu být jazyčkem na těch vahách, že jo, ve volbách. Takže samozřejmě ta šance je naopak obrovská a děkuju paní posluchačce, protože je to přesně tak, jak říkáte. Ta šance je naopak velká, aby SPD bylo ve vládě, ale samozřejmě ta politická konkurence se snaží schválně tohleto šířit, aby vlastně znejistila potenciální voliče SPD. Máte úplně pravdu, protože s tím křížkováním, jo? Přitom SPD je na třetím místě v preferencích, takže pochopitelně ta šance je a ta šance je obrovská. Máte úplnou pravdu, teda to teda klobouk dolů, že máte tuhle tu správnou interní informaci, že ANO a hnutí ANO a ODS, ano, tam už probíhla jednání o společné vládě a samozřejmě volba ANO, pak, že by tato vláda padla, tak ano, už je připraveno jednat s ODS o účasti ve vládě, respektive ODS je připraveno jednat s ANEM. To znamená, je potřeba, aby právě SPD maximálně posílil v jakýchkoliv volbách, ať jsou komunální, senátní a tak dále, protože my samozřejmě jako nejsme ti, kteří se zaprodají kvůli a prostě zradíme programy, chceme jít ve vládě, dokážeme najít kompromis, ne, že ne, kompromisy děláme, teď to vidíte i na tom, že řada kandidátek pro komunální volby je SPD, Trikolora a i třeba někde Svobodní, už jsme o tom mluvili. Já jsem schopný bez problému se domluvit s jinými stranami. Ostatně jsem to říkal i na mítingu na Kladně. Díky hlasům SPD byla zrušena superhrubá mzda. To znamená díky hlasům SPD, protože jsme nalezli kompromis s hnutím ANO a s ODS dokonce, tak díky tomu společnému hlasování byla vloni zrušena superhrubá mzda, všichni pracující lidé mají více peněz v peněženkách díky hlasům SPD. My jsme si sedli k stolu, Okamura je schopný se domluvit s kýmkoliv, pakliže to bude v souladu s naším programem, ale jsem i v rámci toho schopný najít takový kompromisy, aby prošlo aspoň něco než nic, že jo? Jo, a to je moje práce a samozřejmě nesmí se zradit program, ale to je moje práce. Mlouvat se, posouvat to dopředu, aby se prosazoval náš program. To znamená, s tím křížkováním to máte úplnou pravdu. To je potřeba zdůraznit, protože já už jsem zaznamenal ty dotazy, že přijdou velké plachty teďka pro ty komunální volby, to obrovský papír. No. Je tam spoustu prostě políček na křížky. Prosím vás, je to úplně jednoduché. Stačí dát křížek té politické straně nahoře a žádný jiný křížek není v podstatě potřeba, pakliže chcete volit například SPD. Není potřeba křížkovat cokoliv dalšího, protože tam je spoustu prostor, kde se dá křížek. Stačí, kdo bych chtěl volit SPD, já jsem vás o to chtěl poprosit, stačí nahoře dát u názvu strany křížek a tím je... Celou kandidátku volíte. Ano, a volíte celou kandidátku a SPD. A nepřijdete o žádné hlasy. A nepřijdete o žádné hlasy a tu takovýhle volební lístek, byť je sebevětší, kdy se dá křížek vedle jména té strany, konkrétně SPD, a pak se to vloží do té urny, do obálky a pak do urny, tak je to všechno v pořádku. Samozřejmě velkou chybou je z tohoto pohledu, kdy se křížkuje skrz politické strany. Že jo? Tak to je samozřejmě potíž, protože to v podstatě SPD velmi oslabuje. Protože když se zakřížkuje někdo prostě za SPD, zakřížkuje někdo za jinou stranu, tak v podstatě to strašně oslabuje. Protože dáváte tomu SPD jenom jeden hlas. Přesně, v tom případě mu dáváte jenom jeden hlas. A třeba v Praze je 65 ano. Zastupitelů, tak když zakroužkuje někdo celou stranu, dostává 65 hlasů. Když zakroužkujete třeba jenom 5 a v ostatních stran 5, tak dáváte SPD jenom 5 hlasů. Ano, a ty můžou ano. chybět v konečném kvóru, přesně. Protože i to 5% ty strany musí získat i v těchto volbách. Je to tak a teď to vysvětlil tedy krátce. Je vidět, že to máš nacvičený teda, protože ve třech větách si řekl vlastně, proč vlastně je to tak je. Ano, zaškrtnout celou tu stranu, ano. A neškrtat nic jiného už jeho potom. Respektive nezaškrtávat nic jiného, jenom SPD. Vedle toho názvu SPD je kroužek, tím se škrtá celá strana, ten vyškrtnout tady odvolí. Ne, kroužek je tam, myslím, je tam křížek, no, je tam čtvereček, ano, tam se křížkíme, tak. Ano. Tak, poslední otázku. Dobrý večer, pane Kapale a pane Okamuro. Jak je možné, že vám hnutí SPD Praha zablokovala přístup
na pražská náměstí na kampaň před volbami. No počkejte, to je trošku, to jste nám špatně rozuměl. Je... Vedení pražského magistrátu a městských částí, kde vládne pětikoalice, nám nedali zábor na to, aby jsme měli volební akci SPD v Praze. Alebo jak to myslíte? No já tady napsané, je to vůbec regulární podle zákon. Podle mě je to zprostěna nejvyššího kalibru. A je fakt, že se vás musí bát, kandiduje. Ano, ano, je to tak. Kandiduje SPD na Praze 11, děkuji a zdraví Hanka z Prahy 11. Takže že vám nedali, tak koalice, ano, ano, to napsané. Ano, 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 takhle to bylo myšleno. Ano, vlastně jediné místo, kde v tuto chvíli... Jo, že vám, jako v závorce hnutí SPD, ano, ano. Že vám tam místní radnice... Ano, protože na těch radnicích v Praze, na těch obvodních radnicích i na magistrátu vládne přesně strany Fialovy vládní koalice, to zná Piráti, STAN, KDU, ČSL, TOP 09 a ODS. A představte si, jak oni se chovají. Oni vlastně zcela nedemokraticky, oni neumožnili nám dát zábor na to, aby jsme udělali tradiční pouť SPD, což tak se jmenuje naše předvolební setkání s občany, naše akce, tak aby jsme udělali v Praze. Hmm. To znamená, bude to v tuto chvíli to jediné město, kde vlastně jediné krajské město, vlastně, protože to děláme ve všech krajských městech a Praha a samozřejmě v dalších městech probíhají naše petiční stánky, máme tu petici proti zdražování, proti přijetí eura, což tady zase tlačí paní Pekarová. Takže to probíhá i v dalších městech, ale ta velká akce, ta tradiční pouť SPD, v loni se to jmenovalo, to byla zase předvolení přesně. To byl jarmark. To byl asi český jarmark SPD, ano, se to jmenovalo. Teď jsme to jmenovali tradiční pouť SPD, je to trošku menší, ale má to podobný obsah. A vlastně Praha nám skutečně nedala zábor. My jsme se snažili v Praze na Kulaťáku, na Dejvického mít, nedali nám zábor, tam vládne TOP 09, že jo, tý radnici, a STAN tam vládne. Snažili... Tam vládne Kolář. Ten... No jasně, to je ten Kolář, že jo, to je zároveň poslanec za TOP 09, no, to je ten, jak šíří tu nenávist. No, ano, ano. Potom jsme se snažili na náměstí Jiřího z Poděbrad v parku, taky nám to nedala radnice Praha 3. To znamená, vlastně teďka se snažíme pořád ještě o nějaký místo jednat, protože bychom to rádi udělali ve čtvrtek příští týden, vlastně den před volbama, to je jediný den, který tam jsme to měli v plánu. Ale pražský radnice, a je to další důvod k tomu, prosím, abychom přišli k volbámi v Praze a prostě, aby tam SPD mělo zastoupení, protože podívejte si, jak oni se nedemokraticky chovají a jaký mají strach z SPD, ale musíme to potvrdit ve volbách. Je potřeba přijít volbám Prahu. Praha je nejhorší město, co se týče demokratizace nebo demokracie vůbec jako takové. No jasně. A všimněte si, jak ta pětikoalice se ohání demokracií. Přitom jsou to ti, kteří tu demokracii potlačují. Jediné SPD prosazuje zákon o referendum. To nám zase odmítla vládní pětikoalice. Už to bylo na jednání, tuším, březnu letos. A oni se bojí demokracie jako čert kříže. Oni se zaštiťují demokracii jenom navenek. To jsou jenom keci. Přesně, ve skutečnosti se jí bojí, jo, ale protože mají tu mediální podporu, těch Seznam zpráv a tý český televize. A 108. No, tak prostě takhle uměle tady vytváří tu image. To je přesně jako to, když to je pozoruhodný, že jo. Že když nesouhlasíte s Evropskou unií a nechcete válku na Ukrajině, tak vás automaticky označí za to, že jste proruský a proputinovský. No, ale to přeci není žádná pravda. Když někdo nechce válku na Ukrajině a nesouhlasí s válkou na Ukrajině a nemá rád Evropskou unii, přeci to vůbec není rovnítko mezi tím, že je proruský a proputinovský. A oni takhle schválně onálepkovávají SPD, schválně onálepkovávají takhle tyhle ti lidi s těma názorama. A to je hrozný podraz od té pěti koalice a od těch médií, od těch Seznam zpráv a další a od těchhle těch médií a podobných médií a tak dále. Takže to je opravdu podraz, nenaskakujme na to, protože cítit se jako vlastenec, mít konzervativní hodnoty, to přeci vůbec neznamená, že jste proruský. To přeci já vůbec proruský nejsem a přitom nechci válku na Ukrajině a jsem euroskeptik. Takže takovýhle podrazácký metody ta vládní pětikoalice a ty s nimi spřažený novináři a ty jejich aktivisti dělají. Je to opravdu naopak, toto je ohrožení demokracie a svobodné diskuze. Toto je přesně opak, je to další důvod jít skutečně k těm volbám. Tak vážení přátelé, to byla závěrečná slova předsedy hnutí SPD Tomia Okamury. No a já se s vámi jenom musím mu poděkovat, že si na nás udělal čas a musíme všichni jít k těm volbám a volit SPD. Tak. Nic jiného nám nezbývá.
pokud chceme vůbec přežít. Tak moc děkuju za podporu, naopak já děkuju za pozvání, děkuju všem posluchačům, že jste to tady s náma vydrželi nebo se mnou. No a těším se po volbách, protože volby jsou příští týden, takže po volbách se zase těším na setkání na Vlnách svobodného. Kdy to zhodnotíme? Přesně, na Vlnách svobodného rádia. Mějte se hezky a předaří a držme spolu. A hlavně běžme k volbám. Od nás je to všechno. Dobrou noc. Dobrou noc.